Krásný dobrý večer, vážení posluchači. Zdravíme vás ze svobodného vysílače Studia Tapin radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek z cyklu pořadu Hovory u Kláposnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Dnes si budeme povídat o tom, zda máme či nemáme zavádět povinnou 3měsíční vojenskou službu, což navrhují některé politické strany. Trochu si zocelit tělo, naučit se používat zbraň a potřeba projít alespoň základním pěchotním výcvikem. Jak je prováděno testování vojáků, jaká je realita odvodů, působí skutečně vojenský drill a disciplína pozitivně na formování psychologie muže? Máme vychovávat vojáky k tomu, aby byli připraveni bojovat podle některých názorů za uměle vyprovokované války? Na tyto a další otázky budou dnes odpovídat Miroslava Pašková, zakladatelka a editorka portálu Státní ozbrojené a bezpečnostní složky, která pracovala i na Ministerstvu obrany. Dobrý večer všem posluchačům. A doktor Jiří Brančík, primář psychologického oddělení Vojenské nemocnice v Brně. Pane Brančíku, vítejte také. Připojuji se s pozdravem dobrého večera všem. Některé politické strany ve svém předvolebním programu nebo ve svých předvolebních programech navrhují znovu zavedení konceptu povinné vojenské služby v rozmezí 3 měsíců. Tento návrh má však mnoho úskalí, které si mnohde nekompetentní politické reprezentace nechtějí připustit. První úskalí spočívá v nastavení zdravotních podmínek pro uchazeče o absolvování tohoto 3měsíčního povinného vojenského kurzu. O co se v tomto případě jedná, pane Brančíku? Ano, já si myslím, že v dnešní době bychom měli velmi pečlivě zvažovat, když po lidech chceme něco povinně. Velmi opatrně, jako se vzácným kořením. Ono totiž základní věc, pokud chcete nějakého člověka navést do povinné služby se zbraní, tak ten člověk musí mít odpovídající zdravotní stav. A tomu odpovídá poměrně složitý proces, který tomu předchází. Čili když někomu řeknete, půjdeš povinně bránit vlast, nebo půjdeš povinně na nějaký vojenský výcvik, tak ho musíte uznat schopným. Musí se k tomu vyjádřit patřiční lékaři. Pokud ten dotyčný člověk bude mít nějaké vady, které neprojdou u základního vyšetření, u praktického lékaře, musí jít ke specialistovi. Čili tady vyvstávají problémy materiální, vůbec obsazení personální, kdo to všechno bude dělat. Není opravdu ve zdravotnictví tolik lidí, kteří by to dělali. A v neposlední řadě člověk, který nebude motivovaný, tak se tomu bude vyhýbat poukázáním na svůj špatný zdravotní stav. A pak bude muset opakovaně chodit ke specialistům, kteří jeho slova potvrdí nebo vyvrátí. Čili v tom vidím úplně takové základní, ve stručnosti, základní úskalí toho, když chcete prohlásit něco za povinné. Mirko, pokud by si se měla vyjádřit k tomu principu povinnosti, myslíš, že v dnešní době je skutečně legitimní od politické reprezentace požadovat cokoliv povinného v rámci životů, které by měli potenciální vojáci nasazovat za naší vlast, pokud nejsou přesvědčeni o správnosti tohoto konání? Já bych tu otázku všem postavila trošku jinak. My tady máme branou povinnost, ta stále platí, je to taková základní povinnost občana. Také se mi nelíbí, když stát vlastně pořád něco nařizuje a přidává občanům povinnosti, ale ty bývají vlastně poměrně marginální vůči právě brané povinnosti, která je naprosto zásadní. Ten stát si jako společnost zřizujeme vlastně především pro tu obranu, pro to, aby nám zajišťoval kolektivně bezpečnost. A proto se k tomu musíme nějak postavit a nějak přidat. A já si myslím, když je ten systém takto nastaven a stát takto nastaven sám o sobě, tak vždycky nějaké tedy riziko, že bude zapotřebí povolat lidi do armády, zavést vlastně teda nebo obnovit branou povinnost, obnovit základní vojenskou službu, cokoliv, mohl by nastat i válečný stav, mobilizace, tak ti lidé mají právo být připraveni. Jo, jestli si rozumíme, takže já to beru z pohledu občana, že občan má branou povinnost a je to tak v pořádku, protože na tom je vůbec založen celý stát a má právo se připravovat na to, aby v případě nutnosti tu branou povinnost dobře zastal a když to tak řeknou, měl i vyšší šanci na to, že bez úhony přežije to případné nasazení. Takže pokud se na to podíváme takto, tak já tomu rozumím, nezaváděla bych to jako povinnost, ale tvrdím, že by vlastně naše ozbrojené síly měly ustanovit systém, a nejenom ozbrojené síly, třeba i ministerstvo školství a další zapojení aktéři, systém, který umožní lidem, kteří o to mají zájem, se skutečně kvalitně připravit. připravovat. A pak bych tolik nehleděla na tu zdravotní stránku věci, protože v nějaké krizové situaci se může ocitnout i člověk, který trpí alergiemi, bez brýlí nevidí na 2 metry, ale přesto se mu může hodit umět, co já vím, poskytovat první pomoc, orientovat se v mapě a střílet. K těm jednotlivým aspektům, proč mobilizovat, proč se připravovat na potenciální váleční konflikt, se dostaneme, protože mnohé věci se změnily od roku 2004, kdy u nás byla zrušena povinnost armády a byla zavedena takzvaná profesionální armáda, ale já bych se právě vrátil k tomu lékařskému vyšetření. Pane Brančíku, jakým způsobem praktický lékař vyšetřuje zdravotní způsobilost uchazeče, protože ty podmínky jsou stanoveny poměrně striktně. Jaké zdravotní podmínky musí ten uchazeč splňovat při této základní vstupní prohlídce? V současné době, pokud vím, tak praktický lékař nemá až tak moc povinností dopodrobna zjišťovat, jestli je ten uchazeč způsobilý nebo ne. Praktický lékař je povinen vystavit výpis z lékařské dokumentace, který potom jde s tím uchazečem na další stupeň posuzování, a tím jsou vojenské nemocnice. Čili když přijde do vojenské nemocnice, tak tam už je uchazeč posuzovaný komplexně, tam už jsou uplatňovány striktní předpisy zdravotní a tamní lékaři rozhodují, jestli ten člověk zkrátka splňuje ty požadavky zdravotní nebo nesplňuje. Musím podotknout, že v současné době se trošku zmírnily ty zdravotní požadavky na ty uchazeče z takového praktického důvodu, protože populace vypadá, že není tak zdravá, jak by měla být, nebo nemá takovou kondici, jak by měla být. Ale zkrátka toto jsou základní požadavky. To konkrétní rozhodnutí už pak plní armáda. Praktický lékař připraví podklady. To znamená, jde v tomto ohledu skutečně o nadměrnou administrativní byrokratickou přítěž, Mirko, v rámci těchto lékařských vstupních prohlídek, které potom musí prozkoumat i následně specialisté a tak dále? Protože smluvní lékaři to nebudou samozřejmě dělat jenom tak. No, to je totiž otázka, právě jak se bavíme o tom, co do toho procesu jako první přináší ten praktický lékař. To je takové trošku podobné, jako když vystavuje potvrzení o tom, že jste schopen vykonávat nějaké zaměstnání, nebo že jste schopen zažádat si o zbrojní průkaz nebo o řidičský průkaz. Tak já si myslím, že to je přesně na téhle úrovni. A měli bychom se možná úplně obráceně zamyslet, jestli to právě není málo ze strany těch praktických lékařů s ohledem i na potvrzování zdravotního stavu právě pro jiné účely, než je třeba vstup do ozbrojených sil. V rámci ozbrojených sil potom, kdyby museli nějakým takovým podrobným vyšetřením procházet všichni, řekněme při obnovení nějaké formy základní vojenské služby, tak by to určitě obrovská zátěž byla. Dneska armáda a její nemocniční zařízení na tohle nejsou postaveny, aby takové množství odbavili, ale zase si kladu otázku, jestli právě by bylo nutné mít tak přísná zdravotní kritéria. Ona se teď skutečně hodně zmírnila, takže dřív prostě do armády měli problém lidi, kteří měli na 2 dioptrie, nějakou tu alergii a podobně. S tím se tam dá dneska dostat. Ale když se zase podíváme třeba do zahraničí, tam vidíme, jakoby, že možná také z nouze, třeba americká armáda náboruje už delší dobu skutečně lidi, kteří, když už se na ně podíváte, třeba trpí obezitou, nebo mají jiné neduhy, anebo zase, ale to je mi sympatický, oni nechávají sloužit dál třeba vojáky, kteří utrpěli zranění, kvůli tomu mají protézu, chybí jim 1 noha, mají protézu, dneska už je to naštěstí tak daleko, že vlastně s tím dokážou normálně chodit a běhat, a pro tu armádu dál plní požadavky, což u nás není. U nás takových vojáků vlastně zbavujeme. Takže je to jakoby otázka toho, jak si vůbec vydefinovat, co všechno zapotřebí. Já si myslím, že ta přísná kritéria trošičku souvisí s tím, že armáda se bojí, aby potom zbytečně nemusela plnit nějaká odškodnění, když se někomu něco stane, nebo když se mu nějak přitíží v důsledku třeba toho, že nastoupil již v horší kondici, třeba s nějakým chronickým onemocněním. To je můj dojem z toho, proč vlastně armáda jakoby trvá na tom, že všechno musí důkladně vyšetřit toho uchazeče, že? A potom logicky je to náročný administrativní proces. Pane Brančíku, jak byste se stavil k námitkám Mirky, která uvedla, že praktičtí lékaři musí vykonávat v rámci armády, v rámci potvrzení vstupní prohlídky ty též úkony, stejně jako u potvrzení úřednického průkazu nebo potvrzení k zaměstnání? Je to přece to též, tak proč by tady měl být najednou problém? Tady prosím pěkně musím podotknout, souhlasím s tím, co paní kolegyně říkala ve většině, ale musím podotknout, že to není to též. Když jdete žádat o zbrojní průkaz, tak je to část populace, malá část populace, o řidičák větší část populace. Potvrzení vstupní prohlídka, to je zlomek populace, který se hlásí k tomu konkrétnímu závodu, čili nebo zaměstnavateli, to je zlomek. Přesně tak, jak už to paní kolegyně poznamenala, pokud zvednete vždycky každý ročník povinně k odvodům, tak to já teď nejsem schopen odhadnout, kolik to je, bude to v řádu, co já vím, desítek tisíc určitě a bude to každoročně a to se bude muset možná i rozdělit do termínů nástupních. Dřív to bylo za starého režimu čtvrtletně, pak se to snížilo, myslím, na pololetně a je to obrovská zátěž, čili v tomto je to ten základní rozdíl, není to totéž. A ještě bych ale připomněl těm kritériím, my jsme trošičku opustili dimenzi povinná a dobrovolná služba. Pokud se někdo bude hlásit dobrovolně do nějaké složky, tak možná trošku lze slevit z těch nároků, ale že se bude možná právní úpravou uplatňovat to, že člověk vstupoval dobrovolně, byl poučen, takže pokud dojde k nějaké újmě na zdraví bez zavinění ze strany armády, tak nemůže požadovat nějaké odškodnění. Když je to povinné, no tak samozřejmě je povinnost státu zabezpečit to, aby nedošlo k žádnému ohrožení zdraví toho nastupujícího člověka nebo toho odvedence a v tom případě vám garantuju, že žádný lékař si to nevezme na svědomí, aby někoho uznal, když ze svého medicínského pohledu ví, že tam nemá nic dělat. Lze tento nadměrný nárůst administrativy nějak rozložit tak, aby nepředstavoval přílišnou zátěž pro jednu stranu s ohledem na vyčlenění horentních nákladů, nebo to v tomto případě nelze? Přece základní zdravotní prohlídky u nás probíhaly do roku 2004 a nebyl s tím žádný problém. Proč by teď to měl být najednou problém, pane Brančíku? Problém nebyl, protože celá ekonomika byla patrně nastavena na to, že do toho šly peníze, které nikoho nepálily. Dneska už samozřejmě je to jinak, čili ten nárůst byrokracie by byl podle mě obří, to ať se teda ale vyjádří odborníci, kteří to dejme tomu propočítávají. A to máte jenom část nákladů, další náklady, o čemž jsme ještě nemluvili, by byly jakési povinné refundace podnikům, ze kterých by ti nebo zaměstnavatelům, ze kterých by ti odvedenci museli jít na to cvičení a to si snad dovedete představit, jak horentní sumy to jsou, nehledě na ztráty toho zaměstnavatele, který nevím, jak bude řešit výpadek několika mužů na 3 měsíce, těch, které třeba zaučil nebo jsou odborníci, nedovedu si to představit. Čili ten nárůst nebo ty komplikace by podle mého přesvědčení převyšovaly veškerý užitek. A to nemluvím o dalších věcech psychologických. Těm se potom následně dostaneme. Mirko, jaké se nabízejí varianty řešení v rámci postupu v těchto případech, kdy pan Brančík narážel na tu povinnost armády zajistit kompenzaci vojáků, kterému by se přihodilo nějaké zranění z pozice armády a pokud by armáda toto zranění nezavinila, tak by v podstatě voják tou dobrovolností vstupu do armády o tyto kompenzace přišel? Myslí, že by to bylo určité východisko v rámci principu nebo stanovení principu nebo rovnítka mezi povinnou a nepovinnou armádou? To je jako zajímavá problematika vůbec, jakým způsobem armáda případně odškodňuje vojáky, kteří utrpěli služební úraz. Ne vždy je odškodňuje řádně a v rozsahu, který by jim měl příslušet. Vedou se o tom kolikrát i soudní spory, to je zase věc, se kterou se setkávám jako předsedkyně spolku Vlčí Mánky. Každopádně musíme si uvědomit ten rozdíl, zda by třeba někdo utrpěl nějaký úraz nebo zhoršení zdravotního stavu, protože nastupoval jako astmatik, zaléčený, ale pak se mu to zhoršilo. A potom klasické nějaké úraz, že prostě spadne, havaruje, zlomí si nohu v páteř, to je zase něco jiného. Já ještě nad tím, o čem mluvil pan Brančík, já když se nad tím zamyslím, tam zase přece jenom ta profesionální služba, ta vyžaduje skutečně velmi dobrou zdravotní a fyzickou a psychickou kondici, protože je dlouhodobá, ten závazek trvá několik let a pak se obnovuje, je tam hodně náročných cvičení, práce s nějakou náročnější technikou vojenskou, možnost vyslání do zahraničních misí. Pokud by se zavádělo, a teď ale vycházím z toho, jak bylo na úvod zmíněno, že je to takové populární téma, které si teď mnoho politických stran dává do předvolebních programů, tak pokud bychom vycházeli z toho, co tam mají, a oni se baví třeba o 6 týdnech, o 3 měsících a tak dál, tak já si myslím, že by to byl takový jenom mírně náročnější dětský tábor, tak jak si to představují. Potom to ovšem samozřejmě taky trochu pozbývá smysl a šlo by toho dosáhnout jinak, ale to asi se k tomu ještě dostaneme. Takže v tom případě si myslím, že pomalu by stačilo zase jenom to potvrzení obvodního lékaře, úplně stejně jako když posíláte dítě na airsoftový tábor letní. Jo? A co se týče toho vyřazení těch lidí vlastně z toho pracovního procesu a těch ztrát, které by to působilo, protože dneska třeba u aktivních záloh samozřejmě si vyplácejí kompenzace, tak zase, pokud bychom se bavili o tom, že vlastně na nějaký takový výcvikový kemp nastupují čerství maturanti nebo čerstvě vyučení, tak oni většinou buď potom nastupují na vysoké školy nebo do toho zaměstnání, ale užívají si ještě ty poslední prázdniny. A je to období, kdy i ze zákona vlastně za ně stát ještě jakoby během toho léta těch pomyslných posledních letních prázdnin platí sociální a zdravotní pojištění. Tak jako tak, pokud sami hned někam od 1. července nenastoupí, což je dneska v naší mládeži minimum, kdo by tedy se hrnul po střední škole okamžitě do zaměstnání. Zase by to teda musel někdo přesně statisticky vyjádřit, ale tyto údaje určitě stát má. Takže tam bych se tolik nebála nějaké té ztráty. No zase jiný problém je, že nemůžete právě celou tu velkou danou skupinu vycvičit během léta. Opět je to něco, na co naše armáda není připravena. Proto by si je potom potřebovala rozdělit do několika turnusů. No a tam už máme problém, že pak už skutečně by je musela třeba uvolňovat ze školy, ze zaměstnání. Jako má to spoustu právě těchto věcí a myslím, že se k ním ke všem postupně dostaneme. Teď jsme už nakousli třeba tohle. To bylo tedy jedno úskalí v rámci základních vojenských prohlídek, které představuje mnoho skrytých nášlapných min, když se to bavíme o armádě, které bychom v tomto případě neměli přehlédnout. Zkusme se podívat na druhé úskalí, které bychom mohli charakterizovat jako vyhnout se vojenské službě v rámci přesvědčení. Pokud bychom měli porovnat informovanost obyvatel před rokem 2004 a nyní, tak dnes máme mnohem přesnější představy o šíření tzv. Demokracie v rámci konání různých misí. V roce 2015 se podařilo k útvarům získat 1785 a ke studiu Univerzity obrany ve služebním poměru 365 nových vojáků, do aktivní zálohy necelá 100. Jak by chtěli političtí představitelé namotivovat rekruty tak, aby měli zájem o absolvování těchto povinných vojenských kurzů, pane Brančíku? Nevím. Opravdě řečeno nevím. Já bych to neuměl. Podívejte, pořád bazíruju na té povinnosti versus dobrovolnosti. V současné době, kdy sám jste to nakousl, populace je mnohem víc informovaná. Už to není o tom, že jdeme bojovat za císaře pána a jeho rodinu, protože to tak zkrátka je. Ne, dneska už lidé se začínají velmi, velmi orientovat, ať již jsou blíže pravdě nebo trochu dál pravdě, ale začínají se orientovat v mezinárodním dění a začínají přemýšlet o tom, jak to je trošičku víc v souvislostech. Čili dneska už nejde jednoduše říct, my jsme v ohrožení, ta a ta země nebo ta a ta strana nás ohrožuje a vy tomu jednoduše věřte, sražte kufry a nachoďte do zbraně. Tak to není, tak to v dnešní době jednoduše nejde. Já teda nevím, jestli nepředbíhám, ale jak motivovat tyto lidi, podle mě je jediná možnost. Vytvořit dobrovolné složky, které se můžou jmenovat jakkoliv. Možná domobrana je takové to jednak populární slovo, někým nenáviděné slovo. A ti by byli motivováni tak, že by to byla složka, která spadá pod velení armády, ale tito lidé, protože by byli dobrovolně v této složce, tak by měli možnost mít smluvní vztah ve smyslu, ano, já budu podstupovat předepsaný výcvik v daném rozsahu a jsem ochoten být zařazen k obraně, ale teď čeho? A většinou by se jim nabídlo k obraně daného regionu, kde bydlí nebo který si určí. Protože podívejte, ať už je to v jakékoliv době, každý chlap nebo i žena bude bojovat za svoji rodinu, za lidi, za svý město, za svoji obec, nebude bojovat, když někdo řekne, vy budete nasazený tamhle 2000 kilometrů daleko pro ty a ty zájmy. To už končí toto. Takže to by podle mě byla jediná motivace, jak namotivovat část populace, aby se podílela na obraně státu v případě ohrožení, a tam už by nastupovaly další ty motivační faktory ve smyslu ano, tak budeš, jednou za rok budeš mít výcvik v délce 3 týdnů, zocelíš se, zastřílíš si, na to by si myslím hodně chlapů i žen kývlo, protože by viděli smysl. Smysl toho, že když se po nich bude chtít, aby bojovali, tak tamhle jsou vycvičení, tamhle v těch údolích, v těch kopcích to mají obšancovaný, vyzkoušený a tam budou bojovat. Tomu bych já věřil. Takže rozdíl mezi domobranou a standardním, řekněme, slibným saskem mezi armádou České republiky a vojákem by spočíval v určitém akcentování teritoriality nebo regionu, ve kterém by voják bojoval v rámci smluvního svazku. U vojáků se jedná o ožehavé téma vlastenectví. Někdo se cítí být vlastencem při absolvování zahraniční mise, kdesi v Afghánistánu. Někdo cítí potřebu obrany vlasti při reálném ohrožení státu, při obraně vlastního domova nebo regionu, kde bydlí, jak jsme hovořili. Nikoli vyfabulované chiméry politiků, že jsme ohroženi kdesi na východě, kdesi síly NATO hrají na vojáčky v bezprostřední vzdálenosti kolem ruských hranic. Jak tedy vojáky namotivovat k tomu, aby cítili potřebu absolvovat tento 3měsíční povinný kurz s ohledem na to, co pan Brančík uvedl, Mirko? Teď jako se chytnu toho, co si teď říkal. Zase je v populaci spousta lidí, kteří prostě rusáky nesnáší a rádi budou cvičit i do Litvy. Jo? A potom je jiná část populace, která prostě zase vůbec nechápe zahraniční mise třeba v Afghánistánu. Já bych jakoby neprosazovala jeden pohled na věc. Mně se naopak líbí, že pan Brančík otevřel vůbec tu problematiku, že právě každý dnes se na to dívá jinak, každý nějakým způsobem si všímá informací, je mnohem, má více kompetencí, řekněme, v té bezpečnostní a zahraniční politice a má na to svůj názor. Určitě se stotožňuji s tím principem teritoriality, málem jsem to nevyslovila. V podstatě aktivní záloha, která tady funguje už docela dlouho, tak, která vlastně vznikla jako odpověď na poptávku těch bývalých nadšenců, kteří rádi chodili na vojenská cvičení a najednou jim byla zrušena, tak aktivní záloha je přesně na tomhle principu postavená. Sice dnes přibývají právě, a je to taky v pořádku, jednotky aktivní zálohy u bojových útvarů, ale jádrem jsou pěší krajské roty. Čili přesně, aby ti lidé byli schopni nějak zasáhnout a pomoci, když se něco děje v jejich regionu, kde to znají. Já si myslím, že tohle je správný princip. Podotkla bych, že Ministerstvo obrany vlastně v poptávce lidí, kteří si chtějí čas od času nějak zastřílet, když to zjednodušíme, ale zkrátka cítí se třeba vlastenci, chtějí být připraveni třeba i na živelní katastrofy, tak jim vychází vstříc nejenom tou aktivní zálohou, ale níž i tím, že zavedla dobrovolná vojenská cvičení, takže kdo dnes chce, tak na ně může. A v podstatě ještě vzniká taková zajímavá věc, připravuje se zákon o branných spolcích. Tady totiž způsobí spousta organizací a přibývá jich, která vlastně se věnuje nějakým způsobem téhle problematice, ať jsou to nějaké airsoftové týmy, ať jsou to dětské letní vojenské tábory a jiná sdružení. A přesně myslím si, že Ministerstvo obrany vystihlo příležitost vlastně si je trošku přitáhnout, poskytnout jim třeba nějaké know-how, dodat jim občas nějakého vojáka na přednášku a zároveň s nimi nějak komunikovat. Možná můžeme to i napadnout v negativním slova smyslu, že se tady snaží obnovit něco jako svazarm, ale když si to tak vezmeme, tak pokud se z toho vynechá politika, půjde právě jenom o rozvoj těch dovedností už u mládeže a u lidí, kteří o to stojí, tak je to v pořádku. Takže to jsou cesty, které jsou nějakým způsobem rozběhlé. Pořád tím Ovšem jakoby neřešíme ten problém obnovení základní vojenské povinné služby, která by se tak nějak vztahovala vlastně na všechny podle ročníků. Jako přesně z toho důvodu, že spousta lidí o to nestojí, má na to jiný názor, má jiné plány, dneska mladí prostě jako cestují a tak dál, tak těžko je k tomu nutit ze všech těchto důvodů. Já si myslím, a řekla jsem to na začátku, pro mě je důležitý koncept, že branná povinnost v případě ohrožení a napadení našeho státu, ano, od toho ten stát si jako občané zřizujeme. Pro ty, kteří chtějí být na převzetí této branné povinnosti připraveni, nechtí, třeba i v omezených časových úsecích přebírají dobrovolně vstupem do aktivní zálohy účastněním se dobrovolných cvičení a klidně v rámci takových dobrovolných cvičení může být vypracován program třeba už pro mládež nebo dospívající. Tady je trošku problém, že samozřejmě existuje taky už pár let POKOS, příprava občanů k obraně státu. Nějakým způsobem je to zahrnuto třeba i do rámcových vzdělávacích programů na základních školách a na středních, ale příliš se to zatím nerealizuje. A tento program především bohužel nikdy nepočítal příliš s tím, že bude připravovat děti prakticky, ve smyslu topografie, zdravotní příprava a podobně, ale spíše teoreticky, aby jim vysvětloval, co je to NATO a co je naše armáda a jaké má součásti, nebo ozbrojené síly, jaké mají součásti. A to jednak děti teda nebaví a jednak vlastně by to potom mohlo vést k tomu, že jim právě spíš servírujeme nějaký světonázor. Místo toho, abychom je připravovali na to, co potom udělají úplně přirozeně, protože já si myslím, že pokud by došlo k nějakému problému, kdy budete právě ohroženi ve svém společenství, sousedství se svojí rodinou, tak potom úplně přirozeně půjdete bojovat. To jistě. Mirka tu načetla mnoho zajímavých aspektů týkajících se této problematiky. Já jsem si tady částečně dělal poznámky. Poprvé bych se možná začal věnovat konceptu domobrany, kdy je tento projekt řadou osob vysmíván, ale představuje vysoce efektivní a organizovaný prvek v rámci toho prvotního úderu, který by byl na konkrétní oblast, region veden. Měla by se domobrana oficiálně zahrnout pod armádu České republiky, nebo by měla zůstat jako pomocná síla mimo velení armády, aby se regionální velitelé domobranců mohli samostatně rozhodnout, jak čelit případnému ohrožení, i s ohledem na to, jak to uvedla Mirka, i co se týče dalších prvků, jako je pěší krajská rota, že? Pěší krajská rota, ale ty jsou v aktivní záloze, jo? Takže aby nám tu vznikly paralelní struktury na základě snahy dobrovolníků, kteří zakládají domobrany, těch domobran je dneska X. A proč jsou vysmívány? No vysmívány i opovrhovány, prostě proto, že v některých těch skupinkách a bojůvkách se seberalizují lidé, kteří to nemají úplně v hlavě v pořádku a jsou to třeba skutečně skinheadi, nebo jo, proto. A těžko se potom rozlišuje, kdo to myslí dobře a kdo by měl být nějak zahrnut vlastně třeba do koordinace a kooperace buď s armádou, anebo i s ministerstvem vnitra a kdo naopak by měl být nějak vyloučen. Takže to je problém pojmu domobrana teď u nás. Realizaci k tomu máme možnosti a nástroje a ono se to nějak, já si myslím, vyčistí a vyfiltruje samo, kdo to myslí vážně a zodpovědně. Pokud bychom měli, pane Brančíku, charakterizovat ty paralelní struktury, které v České republice působí, jak z toho ven? Je nějaká varianta řešení, jakým způsobem se vypořádat se způsobením několika vojenských struktur, paralelních struktur, které působí na území České republiky? Takhle, já si myslím, že nejméně v počátečních stádiích, pokud by se uvažovalo o něčem jako domobrana, tak každopádně tyto složky by měly spadat pod armádu. Myslím si to, protože jakmile nějaké skupině lidí povolíte zbraně, dáte jim do ruky zbraně ve větším měřítku, tak to nemůže být v nějakých soukromých rukách. Možná vývojem za 10-20 let by se našlo nějaké jiné řešení, nebo mohlo by se modifikovat, ale zatím by tato složka měla být pod armádou. Samozřejmě s tím, že místní velitelé by měli určitou míru autonomie. Vždycky v každé armádě velitel na vyšší úrovni má určitou míru autonomie. On musí plnit rámcové úkoly, ale konkrétně jak to udělá, to už je na něm. A co se týká takového toho pojetí, že jsou i vysmívání, že se tam realizují skinheadi a tak dál, tady chci poukázat na jedno nebezpečí, na které já jsem upozorňoval i už na patřičných místech. Současné zálohy aktivní zálohy byly vyňaty z psychologického posuzování ve vojenských nemocnicích. Takže jsme už tam, že tam může de facto nastoupit kdokoliv, kdo splní základní zdravotní podmínky, ale o jeho psychice nevíme vůbec nic, takže jsme úplně na stejné úrovni, jak by byly eventuální domobrana. Naopak já osobně se přimlouvám za to, že kdo má být povolán, ať už na dobrovolné bázi k nějaké účasti na obraně státu, tak by měl absolvovat jakýsi psychologický screening, což lze rozlišit. Nemusíme každého vyšetřovat do podrobností, to by ani nebylo možné technicky, ale jakýsi screening, jo, takže máte určitou šanci, že to základní síto je nastaveno, ten základní filtr, kdy se opravdu vyfiltrují osoby, které do těch složek nepatří. To mě velice zaujalo. Já teda se přiznám, já vůbec nemám tu informaci o tom, že by aktivní zálohy byly vyňaty z psychiatrického nebo psychologického vyšetření. A to jsem se chtěl zeptat taky, takže jsi mi to vzala z úst. Takže jestli je to nějaká novinka, anebo jestli naopak tenhle program, jestli naopak tento problém byl v počátku v jejich ustanovení, protože to, co vím, tak to skutečně se tam dostávali také lidé i bez zdravotního vyšetření a potom běhali ve vojenském prostoru na cvičení lidé, kteří měli kardiostimulátor a všichni čekali, kdy to s nima sekne. To jsou známé případy. Takže jestli se bavíme o tom problému, který byl na začátku a potom se to začalo testovat, když se do aktivních záloh hlásil můj kamarád 2 roky zpátky, rozhodně byl podroben psychotestu. Ano, byl, protože toto nařízení je nové. Nejsem schopen to teď z hlavy říct, ale tuším tak od jara tohoto roku, že byly změny, kdy uchazeč do aktivních záloh neprochází psychologickým vyšetřením ve vojenských nemocnicích, pouze v případě, když po nástupu k té záloze, k té jednotce, se vyskytne nějaké podezření, že se chová jinak, než by měl, tak je samozřejmě odeslán. Ale to už jsou pak další právní aspekty, protože když toho člověka přijmete do té složky a pak zjistíte, že se tam nehodí, tak už nastupují dost složité právní kroky, jak se ho zbavit, abych to řekl jednoduše. Jo? Čili tady ten krok podle mě neměl být. My jsme dělali ty aktivní zálohy, zatím nás to nezatěžovalo nějak extrémně moc, protože mezi náma ten zájem tak velký nebyl. Nevím, třeba se to vyvine do budoucna lépe, ale vojenské nemocnice to zvládali, řekl bych, s přehledem. Tak děkuji za to upřesnění. Rozhodně tedy souhlasím s tím, že to není dobrý krok, dobrý postup. A co já si pamatuju, ještě když jsem poslala na Ministerstvu obrany a na nějaké statistiky jsem se dívala, řekněme třeba za rok 2012-13, tak totiž právě u psychotestů u aktivní zálohy vypadlo tak 40% lidí. No, co se týče právě těchto psychotestů, ve Švýcarsku se absolvuje vojenský kurz na konkrétní cvičení, ve kterém se voják vycvičí ve zbrani. Zkuste nám tento princip ozřejmit, jakým způsobem tento vojenský kurz pojímaný ve Švýcarsku, ve kterém v posledních staletích neprobíhal žádný vojenský konflikt, ale přesto jsou Švýcaři nejvyzbrojenějším národem v Evropě. Jakým způsobem tento kurz probíhá ve Švýcarsku, specializovaný kurz? Co mám dostupné informace, tak tam probíhají periodická cvičení, kdy ten člověk ví, nebo každý v podstatě, kdo splňuje ty zdravotní podmínky, tak ví, že musí jít na to cvičení v délce, já teď nevím, 2-3 týdnů a součástí toho jsou i určitá kritéria, například nastřílet, že jo, mít určitou úspěšnost ve střelbě. Pokud ten člověk nějak by to flákal nebo nestačil, tak pak aspoň co vím, tak musí opakovat nějakou tu prověrku, ale už si to musí hradit sám. Jenže tady právě, tam je to v podstatě na principu povinností v tom Švýcarsku, ale je tam to nejdůležitější, ta motivace. Oni tam boje probíhali v minulých staletích. Ono, Švýcarsko pořád čelilo nějakým snahám o okupaci, o zničení vlastní země, proto vlastně ta koncepce tam vznikla. Čili motivace je taková, podobně možná jak v Izraeli, že oni to neberou jako povinnost coby donucení, ale jako povinnost vzhledem k daným okolnostem. A tam už je to to mají srovnaný ve smyslu už zde zmiňované branné povinnosti, kdy oni to tak berou. Mimochodem já proti branné povinnosti nejsem, to je jasné, že občané státu musí mít brannou povinnost, ale rozlišujme povinnost bránit stát a povinnost chodit na nějaké povinné cvičení a být určen pro nějaké nejasné úkoly, s čímž vůbec nebo plno lidí z populace nesouhlasí. Takže abychom se vrátili zpět k té motivaci vlastenectví, atributům, které jsou podmíněny informovaností vojáka. Voják, který byl povolán za císaře pána v Rakousku-Uhersku, měl minimální přístup k informacím, proč je nasazený do určitého konfliktu, zatímco dnes je ta informovanost nepoměrně širší, tedy lze vyvodit celkem pochopitelný závěr, že je skutečně nutné přesvědčení než hrozba, samotná hrozba povinné účasti, Mirko. No určitě, s tím se ztotožňuji. To je samozřejmost. Člověk musí být ztotožněn s těmi ideami a třeba i právě s tím, jak je realizována zahraniční politika našeho státu nebo našich koaličních partnerů, pak je ochoten se do ní zapojit a v opačném případě není. To je prostě samozřejmost, tam nevím, co dodat. A měl bych na tebe ještě další otázku, jakým způsobem by se měl změnit přístup oficiální, řekněme, propagandy, která vykrsluje nepřítele na jedné a přítele na druhé straně a lidé prostě nevěří, že politiky označený nepřítel představuje skutečně vážné ohrožení pro naší bezpečnost. Propaganda nebo snahy o ovlivňování vědomí obyvatel prostřednictvím médií je, řekněme, vlhký sen všech politických režimů na světě. Neměl by se nejprve přehodnotit i tento přístup úhlu pohledu podle výkladu Evropské komise, narážím na Českou televizi a výrok jednoho pražského radního, aby se dalo vůbec uvažovat o povinném vojenském kurzu, protože ne každý má zase, to už si to v podstatě částečně načela, ne každý má takový intelekt vyvinutý do takové míry, aby dovedl analyticky vyhodnocovat zpravodajské výstupy, neinklinovat intuitivně k jedné, druhé, třetí nebo jakékoliv další straně propagandy. Není tohle ten nejzákladnější předpoklad, publicistika orientovaná na všechny čtyři strany kompasu, kdy tohle u nás nefunguje a právě proto vzniká vysoká nedůvěra veřejnosti k oficiálnímu výkladu korporátních médií? No, my jsme si kdysi v rozhovoru slíbili, že uděláme nějaký cyklus, kde se budu věnovat výkladu vlastně těch témat, toho, jak fungují média, jaký mají vliv. Tohle není problém jenom u nás, je to teď problém v podstatě na celém světě. Nejenom v režimech, které můžeme považovat za diktátorské, ale právě naopak v režimech demokratických. V podstatě já mám někdy pocit, že už jako zuří taková trošku občanská válka, kde ta média většinou se více přiklánějí jen k té jedné straně. Teď je úplně, jestli bychom si říkali, že jsou to progresivisté, levicoví liberálové, sluníčkáři, cokoliv. Je to problém, je taky bohužel dnes éra vlastně naprosto přecpaného internetu a sociálních sítí, kde se velmi těžko odlišuje, která informace je relevantní a pravdivá a která třeba zmanipulovaná. Není problém v podstatě, když to přeženu, vytvořit nějaké úplně falešné video jenom vlastně animací, které ale už moc nerozeznáte od pravého, protože třeba když se podíváte na jakoukoliv reklamu upozorňující na nějaký vůz, tak ve skutečnosti ten vůz tam neprojíždí, to je animace. Takže lidé si zase tohle uvědomují a potom mají teda tendenci nevěřit ničemu. Já bych doporučovala vrátit se k tomu, že se lze orientovat spíše pomocí nějakých základních hodnot. Zkrátka, pokud nemohu úplně věřit všem informacím, nedokážu si je úplně vždy přesně analyzovat nebo nemám schopnost a trpělivost vyhledávat další a další zdroje a porovnávat je a snažit se dopátrat skutečně objektivní výsledné informace a tím si vytvořit nějaký názor. Tudíž lidé jsou spíše odkázáni na to, čemu věří, než co si myslí a co si vůbec mohou objektivně myslet, tak pak já vidím řešení skutečně v hodnotách. A v tom zase mě trochu mrzí, že právě dneska se jde i hodně proti těm tradičním naprosto přirozeným hodnotám, třeba i vlastně křesťanským, nebo prostě tomu, na čem je naše civilizace postavená. Já bych hledala odpověď tam v naprosto základních věcech, jako je desatero, prostě tak se nemá krást, nemá se lhát, nemá se zabíjet bezdůvodně, leda, že jste sám ohrožen. To jsou věci, které by se mi líbily, kdyby lidé si uvědomovali, a na tom potom to by mělo smysl postavit vlastně veškerou tu komunikaci třeba i z řad těch silových rezortů, nebo tak to by měla být postavena komunikace toho státu. Vlastně do toho nevnášet nějaké osobní dojmy, ano, ideologické komentáře. Pane Brančíku, za těchto okolností, za aktuální situace ani nemá cenu tedy z pozice politiků se ptát, chcete jít za nás bojovat, protože lidé jsou si vědomi jednostranné orientace České republiky k určitému vojenskému celku, a jak legitimní je argument, že jsme přece podepsali smlouvu s NATO, tedy jakékoliv pochybování o naší orientaci nebo příslušnosti na západ je zcela liché. Ano, nebylo sice pořádáno referendum o vstupu do NATO, to je pravda, ale podepsala to tehdy politická reprezentace, která vzešla z platných voleb, požívala určitou autoritu, morální nebo společenský kredit k podpisu této smlouvy vstupu do NATO. Stejně jako když dnes slavíme 4 století od rozdělení Československa, tak fakticky nás rozdělili také jen 2 strany, ODS a HZDS, které v roce 1992 také požívaly autoritu, měli společenský kredit k tomu, aby jednali o rozdělení federace, a to též probíhalo i u podpisu smlouvy vstupu do NATO. Tak do jaké míry bychom měli pochybovat o naší příslušnosti k tomuto celku i svědomím neplnění mírové funkce NATO, o čemž jsme se přesvědčili prakticky i hned po našem vstupu do NATO ve válce v Jugoslávii? Samozřejmě, můj názor je, že v podstatě každý stát, pokud není supervelmocí, tak je pro něj dobré, když má nějaké přátelské smluvní vztahy vojenského rázu s podobně smýšlejícími zeměmi. Ve smyslu, ano, podepišme něco, když bude zle, budeme se snažit pomoci. Ale podle mě je chybou, když v současnosti našim občanům je vtloukáno do hlavy, že NATO nám pomůže v každé situaci, i v té nejvíc vymyšlené blbosti, že nás ohrožuje ten nebo onen, když tomu tak není. Já tady můžu přečíst krátce znění článku 5 Severoatlantické smlouvy, který říká: smluvní strany se dohodly, že ozbrojený útok proti jedné nebo více z nich v Evropě nebo Severní Americe bude považován za útok proti všem, a proto odsouhlasili, že dojde-li k takovému ozbrojenému útoku, každá z nich upraví právo na individuální nebo kolektivní obranu, uznané článkem 51 Charty Spojených národů, pomůže smluvní straně nebo stranám takto napadeným tím, že neprodleně podnikne sama a v souladu s ostatními stranami takovou akci, jakou bude považovat za nutnou, včetně použití ozbrojené síly s cílem obnovit a udržet bezpečnost severoatlantické oblasti. Toto, myslím, stačí jako citace. Tady je podle mě ta větička, jakou bude považovat za nutnou, čili prosím, není řečeno, když vás někdo vojensky napadne, okamžitě my mu to vojensky oplatíme. Tak to není, to si nenamlouvejme. Samozřejmě, čili z toho vyplývá smlouva vojenská, ano, je to dobře, ale nevtloukat občanům do hlavy, že oni nás ti ostatní ochrání, protože to mají v článku 5 smlouvy. To není pravda. Hovoříme tu tedy o vojenské alianci, o spojenecké smlouvě, která ale není zdaleka o rovnoprávnosti jednotlivých členů na tom principu, kdy pokud bude naše země ohrožená, budeme chtít, aby nám někdo pomohl, stejně tak, jako my budeme pomáhat smluvním partnerům v případě jejich ohrožení, ale v případě ohrožení, nikoli v případě šíření takzvané demokracie. A tady narážíme právě na tento citovaný, několikrát stále probíraný článek 5 Severoatlantické smlouvy a Washingtonské smlouvy v rámci pomoci spojenci v případě jeho napadení, který ale nezní tak jednoznačně, jak bychom si mohli myslet, protože ta pomoc ohrožené zemi není automatická, ale teprve po zvážení většiny ostatních členských zemí NATO. Pane Brančík citoval tento článek. Jaký máš náhled na automatickou ochranu na příslušnost k Severoatlantické alianci? Já ten článek znám, myslím si, že možná trochu stručnější, záleží asi na překladu, ale v zásadě říká, že každá země, ne že by musela čekat, jak se rozhodnou i ostatní, ale každá zapojená země poskytne pomoc v rámci jejich možností. Nedávno jsem se bavila na internetu vtipem, kdy si z toho někdo dělal legraci, že tedy spojenci nás přizvali na cvičení někam. Stropnický poslal 2 tanky a když teda Američani se na ně obrátili, co to má být, tak on odpověděl, aha, no tak mám poslat všechny 3. Takže to byl takový klasický vtip na téma vlastně schopnosti a vybavenosti naší armády, ale v podstatě popisuje to, jakým způsobem by potom fungovala aktivace článku 5. Nemáme s tím moc zkušeností, on byl aktivován jenom jednou. Bylo to po útoku na Ameriku, zborcení věží Světového centra v New Yorku, kdy se potom vlastně tedy řeklo, že se všichni vydáme do Afghánistánu, protože tam teroristé mají svoje výcvikové základny. Problematika téhle války, o které někdo prohlašuje, že je úplně marná a ztracená, někdo naopak říká, stálo to za to, je složitá, to bych teď tady neotevírala. Prostě něco se s tím dělat dá, něco se s tím dělat nedá a ty struktury, tak jak jsou dnes nastaveny, možná nejsou vlastně schopny efektivně, když už efektivně ten konflikt řešit. A takové to dovážení té demokracie, když se jedná o společnosti, které mají úplně jinou kulturu, a jsou jinak nastavené a vlastně třeba nemůže v nich ani zavládnout pořádek mávnutím kouzelného proutku během pár let, tím, že jim představíme koncept demokracie, tak to je prostě víte, co tím naznačuji. Je to velice sporné. Ale dejme tomu možná, já vždycky zase říkám jinou věc, představte si, že možná, když tam ti vojáci byli nasazení i naši, dostali se tam na stopu nějakým skutečně talibancům, kteří si tam připravovali třeba, co já vím, bomby v nějakých afgánských jeskyních a s těmi bombami by pak chtěli přijet do Evropy a odpali to tady v pražském metru, tak je rozhodně lepší, když ti naši vojáci nebo koaliční vojáci, teď to řeknu natvrdo, vysmahli ty talibance tam. Jo, lepší dělat bordel v afgánské jeskyni než u nás, ale toto hodně zjednodušit. Já jenom vždycky tenhle příklad uvádím spíš, když právě chci tu diskuzi zjednodušit a ukázat, že to má něco do sebe, i když existuje spousta samozřejmě naprosto racionálních důvodů, proč takovéhle výpravy zase úplně tolik užitku nepřinášejí, přinášejí spíš hodně nákladů a potom i ztrát na životech. Chtěla jsem říct ještě jinou věc k tomu NATO. Podívejte, to je to též jako s Evropskou unií. My bychom neměli brát to, že jsme někam jednou vstoupili jako úvazek do konce života, při kterém pak budeme trpět a úpět. A zkrátka možná, kdyby se udělalo referendum o NATO, dnes o setrvání bude veřejnost pro, možná by byla proti. Měly by se v podstatě takovéhle naprosto zásadní věci, a dnes se to hodně diskutuje spíše v souvislosti s Evropskou unií, neustále přehodnocovat, protože veškerá ta mezinárodní politika, to dění, to je dynamická záležitost, ano, to není něco statického. Takže v tomhle směru rozhodně podporuji to, aby se neustále vedla diskuze, je naprosto v pořádku jakékoliv takovéhle závazky neustále vlastně zpochybňovat a znova se ptát, pomohlo by nám to teď, tak jak se změnila situace, je to k něčemu dobré, měli bychom třeba klidně aktivně vystoupit a říct, my to chceme změnit, třeba změnit i podmínky, proč si nesepíšeme novou smlouvu. Zkrátka o tom by se mělo mluvit. Bohužel to, co dělá většina politiků a tak, jak i smýšlí většina veřejnosti, je, že je to neměnná věc, se kterou se nedá nic moc dělat, leda případně začít rovnou vykřikovat, vystupme, nebo druhý tábor, setrvejme. Ale to není řešení. A ještě řeknu zajímavost ovšem z nabídek programových politických stran tady v Česku. Já jsem si dala před pár dny tu práci a přečetla jsem si knihu O čem sním, když náhodou spím od pana Babiše. Gratuluju. Ano, já jsem se k tomu musela hodně nutit, ale potom jsem si říkala podle hesla Poznej svého nepřítele, že se musím podívat, proč vlastně má preference 26%, i když většina lidí to zřejmě nečte a on to zřejmě nepsal, protože já jsem tam z hlediska NATO našla úplně fascinující, naprosto jasně sdělenou větu, že pan Babiš se domnívá, že by bylo dobré změnit NATO z obranného paktu na útočný. To tam natvrdo je, jo. Takže to je nakonec je to... vojenští jestřáby, možná z Severoinstitutu. Ne, to určitě ne, s těmi se pan Babiš nebaví. Ne? Já si myslím, že to panu Babišovi prostě jako jenom nedošlo, nebo naopak, že on je taková povaha, on je tak hr, že mu přijde, že je to vlastně úplně normální. A dokonce jsem se nad tím jakoby zamýšlela i z toho hlediska, jestli právě spousta lidí si nemyslí, že vlastně to NATO není tak úplně jenom obranný pakt, tak proč rovnou nezměnit a nepřepsat ty smlouvy na to, že bude útočný. A pan Babiš, jestli vyhraje volby, tak to se úplně těším, až on napochoduje do té centrály NATO a tohle jim navrhne. To bude ještě velká legrace. No, možná oni by rádi tento princip NATO změnili, protože v podstatě můžeme i namítat v rámci určitých skladeb racionálních důvodů nebo odůvodnění, proč je NATO vyšší vojenský celek, který spíše vykazuje útoční charakter než charakter obraný, s čímž byl původně založen. To je samozřejmě na delší diskuzi. Pane Brančíku, Birka tady uvedla jeden z důvodů, který v podstatě i uvádí prezident Miloš Zeman, a to je ten, že je lepší bojovat proti terorismu 2000 kilometrů od naší země, než aby se samotný terorismus dostal k nám. Myslíte, že je na tom něco pravdy? Všichni politici a většina z nich podle mě nekompetentních se ohánějí heslem boj proti terorismu. Prosím vás, ten terorismus je věc strašná a strašně nepříjemná. Jenže mnohem podle mě je nebezpečnější změna našeho prostoru, změna naší civilizace, čili islamizace naší společnosti. To není tak, že jsou ti hodní a ti zlí a těch hodných je pár a náhodou někde něco provedou a my si na to musíme zvykat. To prosím ne toto. Čili boj proti terorismu, samozřejmě, pokud vznikne nějaká jednotka islámský stát a vyloženě vystupují se zbraněmi a chtějí zničit velký kus země, tak pokud se mocnosti rozhodnou, ať je tam teda potlačí. Ale nezvítězí se. Nezvítězí se v tom smyslu, že my budeme mít klid. Naopak, my klid nebudeme mít, dokud si neuvědomíme, kde hrozí skutečné nebezpečí a jak se k tomu stavět. To je jenom k tomu. Takže pokud budeme ohroženi a většina zemí na to se shodne, že nezasáhne, že nebude intervenovat, tak to bude zcela legitimní postup podle tohoto článku 5 Washingtonské smlouvy, čili NATO nenabízí automatickou ochranu. A tady se nabízí legitimní otázka, do jaké míry bychom se měli cítit vázáni k této organizaci, která poskytuje tak chatrné záruky pomoci a v tom směru i nasazovat život našich vojáků za organizaci, u které nemáme 100% záruky pomoci v případě našeho ohrožení, ze které se může touto legální kličkou v podobě toho článku, pasáže tohoto článku vyvléct. Poslední otázka, Mirko, před písničkou. No, tak mě na to napadá, to už tady bylo řečeno. My můžeme říct, že budeme neutrální jako Švýcarsko, do ničeho se nebudeme montovat, ani to příliš komentovat, ale potom, to není otázka našich závazků k NATO, ale závazků sami k sobě, musíme investovat do vlastní armády a schopnosti se případně ubránit. A samozřejmě ovšem pak by to znamenalo, že tady bude mít každý dospělý Čech doma ten samopal jako v tom Švýcarsku a bude chodit pravidelně každý rok cvičit. To si musíme trošku říct, na to se možná nemůžeme úplně spolehnout, ale spíše nějakým způsobem ano. Druhá věc je, že to znamená zařadit se taky do nějakého světového tábora, který potom se dostává do přístím druhým, což naopak paradoxně může vést vůbec k vyprovokování toho konfliktu. To je prostě jedno s druhým. To bychom si měli stále nějak vydiskutovávat a shodnout se na tom většinově a potom je zapotřebí, aby ta menšina, i když třeba početná, respektovala vůli té většiny. Pokud tady spolu chceme nějak žít a fungovat, což bychom měli být pro boha na území docela malého státu, jako je naše republika, schopní. Takže nevzniká problém, pane Brančíku, v tom, že běžný člověk si myslí, že když jsme členi NATO, tak nás ochrání, ale NATO bude podle této smlouvy pouze zvažovat, jestli nás vůbec bude chtít ochránit nebo nebude, tedy brnkání na strunu vlastenectví, abychom se k tomu vrátili z pozice státu, který podléhá nerovnoprávným požadavkům v rámci smlouvy s NATO, je v tomto směru zcela nemístné. Já si myslím, že opravdu spoléhat na to, že okamžitě zasáhnou smluvní strany v náš prospěch, je naprostý nesmysl. Pokud se zachce nějaké velké zemi proti nám zaútočit, což si teda nedovedu představit v současné době, tak stejně nemáme šanci. Ale aspoň jde o to, aby lidem bylo řečeno, podívejte, když bude vaše země ohrožená tím a tím nepřítelem, ten a ten scénář, tak budeme dělat to a to. Proto apelujeme, pojďte vytvoříme tyto jednotky a vy budete bránit, já třeba tu Bystrc, vy něco jiného a nějak se zapojíme. To dává smysl, i když to nemusí být ze začátku dokonalé, ale dává to smysl. Na to by slyšelo mnohem víc lidí. Posloucháte Svobodný vysílač, Studio Tapin radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek a hosty dnešních hovorů u Kláposnice jsou Miroslava Pašková, zakladatelka a editorka portálu Státní ozbrojené a bezpečnostní složky, která zároveň pracovala i na Ministerstvu obrany, a doktor Jiří Brančík, primář psychologického oddělení Vojenské nemocnice v Brně. Po písničce budeme pokračovat v diskuzi dále o výhodách a nevýhodách znovu zavedení povinného 3měsíčního vojenského kurzu podle návrhu některých politických stran. Hezký večer. Tak písnička nám doznívá, takže nás tu máte opět zpátky. Zdraví vás Vítek ve Studiu Tapin radio na Svobodném vysílači CS. Z cyklu pořadu Hovory u Kláposnice jsou našimi dnešními hosty Miroslava Pašková, zakladatelka a editorka portálu Státní ozbrojené a bezpečnostní složky, která zároveň pracovala i na Ministerstvu obrany. Mirko, ahoj. Ahoj. A doktor Jiří Brančík, primář psychologického oddělení Vojenské nemocnice v Brně. Pane Brančíku, vítejte také u nás. Dobrý večer. V tomto pořadu si povídáme o znovu zavedení povinného 3měsíčního vojenského kurzu podle návrhu některých politických stran, o výhodách a nevýhodách tohoto návrhu. V rámci třetího úskalí bychom se měli dotknout samotného počtu obyvatel České republiky. Je možné, aby se z 10 milionů obyvatel vygeneroval dostatečný počet vojáků k obraně země, když to ekvivalentně přirovnáme třeba i k tomu Švýcarsku. Třeba že s jinou historií armády, která je nastavená celá desetiletí, ale přeci jen je to možné u nás, pane Brančíku? No právě já si myslím, vzhledem k tomu, jaká je realita, že už jsme skoro na hranici. Protože pochopitelně snahou státu je mít ve zbraní víc lidí, to je chválihodné, ale není to tak, jak by se očekávalo. Čili možná, že právě za současných podmínek ten zájem o tu armádu už má své limity. Tady samozřejmě už se můžeme zase bavit o motivaci. Kapitola vlastenectví, to jsme trochu už probrali, ale myslím si, že například armáda jako zaměstnavatel by měla jít do konkurenčního boje a nastavit lepší podmínky, protože současné platové zařazení nebo ohodnocení těch vojáků profesionálních se příliš neliší od toho, co si vydělají v civilu. Čili myslím si, že to množství, co ten počet, ta populace vygeneruje, už je tak trochu na hraně a opravdu, kdyby armáda byla víc konkurenceschopná, tak může přilákat další lidi, protože co si budeme namlouvat, to je jedna z velkých motivací, nějaký příjem. Takže je možné, Mirko, na současné technické úrovni zvýšit aktuální stav členů v armádě? No, teď se pan Brančík trefil do tématu, který mě nedávno zaujalo, protože se měnil zákon o obecní policii, který vlastně se snažil vyjít vstříc zase jejím požadavkům, protože má velký problém náborovat lidi, takže se snížila věková hranice. Tam je jediný problém, že když můžete potom do městské policie od 18 a zbrojní průkaz pro služební účely nebo pracovní účely můžete mít od 21, tak tihle mladější budou chodit neozbrojení. A zástupce ústeckého velitele městské policie to komentoval, no ale aspoň nám neutečou k armádě. Odchytneme si je dřív. To mě hrozně pobavilo, takže jsem se potom trošku na tu problematiku podívala a nedávno jsem o tom vydala článek. Takže to je totiž problém, jako mně nepřijde úplně v pořádku právě, aby si konkurovaly jednotlivé ozbrojené složky, bezpečnostní sbory a další organizace bezpečnostní mezi sebou. To rozhodně není šťastné řešení, ale společně mají být konkurenceschopné na trhu práce. To se naprosto s panem Brančíkem shoduji. Ta situace u armády ovšem není zas tak špatná. Ono vlastně třeba do armády dneska utíkají policisté, kde ta situace naopak špatná je, a vnitřní bezpečnost by nás rozhodně měla zajímat také. Jiná věc je, kde sebrat ty počty. Já si myslím, že naše profesionální armáda, pokud zůstaneme v tom nastavení, které je nyní, tak kdyby měla kolem 28 000 vojáků, to znamená o 3-4 tisíce víc než dnes, a zároveň kdybychom měli v aktivních zálohách 5 až 10 000 osob, tak to bude postačující v uvozovkách. Rozhodně tedy ne na to, abychom se bránili, to je postačující množství pro případ, že budeme spoléhat, že v případě ohrožení bude aktivován článek 5 NATO a všichni zareagují. Proto nemusíme chodit někam do teoretických úvah, proto můžeme jít do historie Můžeme se podívat na mobilizaci, kdy potom teda v rámci právě Mnichova nám nikdo nešel na pomoc a proto jsme to zase rozpustili. Nicméně tehdy se podařilo mobilizovat v rekordním čase, což do dneška vlastně na světě obdivováno. A teď si nepamatuji přesné číslo, ale bylo to třeba 1 nebo 1,5 milionu mužů ve zbrani. No kde bychom to dneska vzali? Zase dnešní koncepce mobilizace nebo strategie, jak to provést, kdyby na to mělo dojít, tak jsou v podstatě koncipovány tak, že určitě tedy nejdou na 1 milion. Já si myslím, že počítají s počtem o desetinu níž, jako desetiny, čili já si myslím, že se počítá třeba kolem 100 000 lidí, které jsme schopni dostat v nějaký vyhrocený moment do zbraně, a to ještě nějak nezaručuje jejich schopnosti a možnost vůbec poskytnout jim adekvátní výstroj a výzbroj, to by asi nastupovali v teplácích a přinesli by si z domova klacky, když to přeženu, ale bohužel ten stav těch zásob dneska je v tomto směru tristní. Takže pokud bychom chtěli být všichni jako připraveni nebo být schopni se nějak bránit, tak bychom museli, já si myslím, dostat do zbraně 1 milion lidí a stejně ještě doufat, že nám někdo přijde na pomoc. Jo, protože se bavíme o tom, že by nás někdo napadl, jedinou výjimkou je, že by nás napadli Slováci, tak ano, tak prostě potom při jejich počtech to bychom možná zvládli, ale nic jiného ne. Čili to je zase strašně složitá otázka. Slovensko zrušilo povinnou armádu v roce 2006, tedy o 2 roky později než my, a jsou v tom též stavu jako naše Česká republika. Pane Brančíku, vaše reakce k Mirčím námitkám nebo úvahám? No, v podstatě souhlasím se vším, tady není moc co namítat, ale mě spíš přitom napadalo to, co paní kolegyně říkala na začátku, nějak jsem to nekomentoval, že v případě ohrožení státu každý má právo být vycvičen a tak dál. Pominu to, že právo a povinnost je něco jiného, ale spíš mě to napadlo v této souvislosti. Podívejte, u nás je podle mě dobře nastavený zákon, který se uplatňuje na držitele zbrojního průkazu. Ten je podle mě velmi dobře nastavený. A ono, ku podivu, jestli se nemýlím, kolik je dnes, teda teď fakt nevím. 300 000 držitelů. To už není málo lidí, kteří mají nějakou zkušenost se zbraní. A všimněte si toho, že z Evropské unie pořád dochází signály o nějakém znejistění, ve smyslu toho, že tito lidé, kteří teda se v podstatě nějak už vycvičili a mají zájem a mají potenciál nebo náladu bránit nejmín sebe a svoji rodinu, tak jsou znejisťováni, že to bude omezené, zpřísněné, nebo že budou nakonec odzbrojeni, což vůbec nepřispívá něčemu, co můžeme aspoň v malém nazvat vlastenectvím. Jo, čili toto mě v té souvislosti napadá, že vlastně tady dochází spontánně k tomu, že společnost se seznamuje se zbraněmi, cvičí se a přece jenom to je mnohem lepší stav, než kdyby společnost byla laxní a říkala a o nic nejde a nám nic nehrozí. Jo, ale takže to je podle mě důležitý aspekt, který je nutno brát v úvahu. To je skvělá poznámka, já děkuju, že pan Brančík zmínil tuhle věc. Je pravda, že to je silná skupina držitele zbrojních průkazů, a kterou bychom se mohli opřít, už protože tu zbraň mají doma, zřejmě z ní mnohem častěji střílí a umí ovládat. A nějakým způsobem o tom uvažují a vlastně i prošli nějakým byť jednoduchým třeba zdravotním vyšetřením a tak dále. Zase upozorňuji, většina z této skupiny jsou myslivci, takže to nejsou militaristi. Ale ten počet osob, které mají zbraň pro sebeobranu, si myslím, že je tak 1/3. To teď odhaduju, já jsem se na ta čísla nedívala. Dalo by se to určitě na internetu velmi rychle dohledat. Ale určitě s těmi bychom měli pracovat a to, co dělá Evropská unie, já bych to řekla natvrdo, to, čím se totiž vyznačovaly všechny diktátorské režimy, ať už k nám přišel Hitler, ať už k nám, nebo byl proveden komunistický puč u nás poté, tak pokaždé vlastně ten režim jako první se staral o legální držitele palných zbraní a snažil se jim ta oprávnění odejmout nebo je nějak omezit, protože na tom je zase samozřejmě založen druhý dodatek americké ústavy, že Zkrátka, aby se ta vláda trochu krotila a neměla tendenci být právě totalitní, tak je zapotřebí, aby dala důvěru občanům a nechala je vyzbrojit, protože ti občané jsou na jedné straně připraveni bránit ten stát proti vnějšímu napadení, ale je zde vždy ten potenciál, že se postaví a budou bránit ten stát i proti vlastně snaze nastolit totalitu a diktaturu zevnitř. Ano. Jo, takže v tom vidím, jakoby, že Evropská unie tím, o co se snaží, to znamená o to odzbrojení našich občanů a všech svých občanů, tak ukazuje svoji pravou povahu a podstatu. Velmi děsivou. My tu řešíme právě tyto snahy Evropské unie odejmout lidem zbraně jako legitimní nástroj k vlastní obraně, k sebeobraně, k obraně vlastního majetku, rodiny a tak dále. Pane Brančíku, jak byste se stavěl k argumentaci některých skupin obyvatel, které tvrdí, že my si platíme svoji armádu, my si platíme svoji policii České republiky k tomu, aby nás bránila. To znamená, že není potřeba se bránit samostatně. Mně to přijde taková argumentace, jako když se poraním, tak přece si platím doktory, tak se nemusím léčit nějakým způsobem, nebo když mi hoří barák, tak se to nemusím hasit, protože si platím přece doktory a hasiče. Tak je to něco podobného, jak na to nahlížíte vy? No, tady je malý rozdíl. Pokud vás někdo napadne a jste neozbrojený, tak než se dočkáte pomoci ze strany policie, tak je po vás. Jo, čili to takhle zkrátka fungovat nemůže. Takže to jsou takový, nevím proč, argumenty, ale lidi, kteří asi o tom nepřemýšleli nebo jsou pasivní v tom vztahu ke společnosti nebo ke vlastní bezpečnosti, nebo to neumí vyhodnotit a tak dále. Čili v tomto případě, víte, ono, ta bezpečnost vnímaná ze strany občanů, to už zdaleka není v tom smyslu, že by se báli občané, jak tu bylo řečeno, Rusáků, mimochodem mně se ten termín nelíbí, ale bojí se úplně něčeho jiného a to všichni víme, o co jde. Jedná se o nebezpečí ze strany islámu. A to zatím policie nezvládne, nebo zvládne to v malém měřítku, ale když by došlo na nějaké přitvrzení, tak nezbývá, než spoléhat na ozbrojené občany. Mirko, ještě k tomuto bodu závěrem. Myslíš si, že vyvolávání rusofobie svědčí o snahách elit vytvořit si nepřítele na umělé rovině, na umělé bázi a odvrátit pozornost obyvatel od vysoce agresivního etnika, kterým bez pochyby islámské, respektive muslimské etnikum je? Může to s tím souviset, ale já se přiznám, že zatímco třeba poměrně bedlivě sleduji, jak se komunikuje problematika migrace z islámských zemí i v zahraničí, v Evropě, tak nesleduji, jak se tam komunikuje vlastně politika s ohledem na Rusko. Taky si myslím, že u Čechů prostě je zažitá nějaká rusofobie tím, co se stalo v roce 68 a ta je velmi silná a mnozí z nás jsme v tom vychování, prostě to ještě může trvat velmi dlouho, ale vždycky se těším na květen, ne protože si budeme připomínat osvobození, ale protože bude mistrovství světa v hokeji a já budu doufat, že tam ty Rusáky rozstřílíme. Znova zopakuji ten ošklivý termín, ale zrovna v tomhle já jsem vedená, úplně chápu spoustu dalších lidí, kteří to tak vnímají také. Zase jiná věc je, jak vlastně realizuje své zájmy, zahraniční zájmy, politické zájmy Rusko v posledních letech. To byla Ukrajina, nebo i jiné akce, Osetie, Abcházie a tedy. Teď se angažuje v Sýrii. Zase to angažmá v Sýrii vůbec není marné, protože to asi zvládli efektivně a je naopak vlastně chybou Spojených států, že z tohohle vycouvali, jenomže prostě tam byla vlastně taky vláda, jaká tam byla a tak dále. Tady viděl právě problém spojení Ruska s Tureckem, co by člena NATO. No tak určitě je to taky problematická věc, no, jenomže já si myslím, že bychom měli vlastně Turecko z NATO vyloučit, ono by teď samozřejmě to takhle řeknu, ano by to byla strašně složitá věc, protože zase takového spojence tam potřebujeme, já tomu rozumím, proč si tam to Turecko ti představitelé, kteří to nějak řídí a tak proč ho tam mají. Mně ani nevadí, že se Rusko spojuje s Tureckem nebo Turecko s Ruskem. Mně vadí v případě Turecka, tam vidím opět velmi silnou hrozbu, že Turecko byla sekulární země, poměrně rozvinutá, demokratická a to, co se tam děje v posledních letech, to je prostě šílenost, že jo, tam se nastoluje vlastně nějaká diktatura, která se velmi silně opírá právě o islám, ten politický islám, který je nebezpečný, omezuje lidská práva a tak dál. Toto je samozřejmě velký problém a takovou zemi já nechci mít za spojence. Ty si tu načala i hokej, to tady můžeme rozvést i nějakou diskuzi o tom vlastenectví u hokeje, u sportu versus armády. Rozhodně to souvisí, to je takový jako projev, anebo se mi líbí, ale to úplně odbočím, ale my jsme docela dobře, takhle naše země samozřejmě není nijak negativně nastavená vůči migraci, my jsme dokázali vždy dobře vstřebat různé migrační vlny, ať už kdysi dávno řeckou, potom a nadále průběžně vietnamskou, totéž ukrajinskou a tak dále. A vlastně tihle lidé se u nás velice dobře integrují a potom z nich sami máme pocit, že jsou Češi jako poleno, protože když přijdete do své vietnamské večerky, když zrovna naši tenisté hrají ve Wimbledonu nebo naši hokejisté hrají mistrovství světa, když vidíte, jak se z toho i ten Vietnamec, jehož jméno nemíte vyslovit a proto mu říkáte Honza, jak se z toho raduje a je na té naší straně, tak je prostě už Čech, je vlastenec a funguje to. V tom by se od nás naopak Evropa měla učit, ale zase jenom, že tihle lidé přišli s tím, že vlastně chtějí být kompatibilní s námi a ne, že my se máme přizpůsobovat jim. To je zase úplně jiná otázka. Ano, pojďme se vrátit k té základní vojenské službě. Ano, to rozmělňujeme. Pojďme se vrátit, vypravit ke čtvrtému úskalí, které spočívá v krátkém časovém rozmezí tohoto kurzu, tedy pouhých 3 měsících. My jsme to tady už v podstatě načli, to téma, že je to naprosto nedostatečný časový termín nebo časové rozmezí 3 měsíců. Je člověk schopný si zvyknout na pořádnou a soustavnou zátěž během pouhého 3měsíčního vojenského drillu, vojenské disciplíny, vojenského kurzu, pane Brančíku? Takhle, je to krátké i není to krátké. Opět to musím převést na to základní téma. Když tam někoho donutíte, aby tam šel, tak si nezvykne nikdy. Ba naopak, bude dělat všechno proto, aby to přežil, prošvejkoval, zašil se a tak dále. Když to bude dobrovolné, tak 3 měsíce by bohatě stačily na to, aby člověk získal návyky, které potřebuje. Samozřejmě nenaučí se ovládat složitou vojenskou techniku, ale základní přičichnutí k vojně, co to je, může ho to formovat dobře, že zjistí, co to vlastně je, srovnat se s autoritou, muset někdy ustoupit, když se mu to nelíbí, splnit příkaz, když se mu to nelíbí, to všechno jsou užitečné věci, ale když to bude povinně, tak to ti lidi, nebo velká část lidí dělat jednoduše nebude a tečka a není síly, která to udělá. Prosím pěkně, já mám věk a já dělám v tomto oboru od roku 1977, čili z dob hluboké totality. Čili mám bohaté zkušenosti s tím, jak se chovali lidé v tehdejší armádě. Bohaté zkušenosti. A nehnula s tím ani tehdejší všemocná totalitní moc. Nehnula s tím. No, takže v současnosti, kdy je díky bohu demokracie, tak s tím nepohnete taky. Takže bavit se o tom, jestli je to dlouhé nebo krátké, podle mě zbytečné. Vždycky záleží na tom, jak jste motivovaný. Když já jsem byl motivovaný udělat si zbrojní průkaz, zjistil jsem, že je to šílená makačka, přestože se nepovažuji za blbce, ale přece jenom už mám svůj věk a už to leze do hlavy, ale během 14 dnů jsem se to naučil. Střílet umím dobře od přírody, to už jsem byl mezi nejlepšími na vojně, tak to nebyl problém. Ale co tam bylo? Motiv. Jo, to je to důležité. Jaké to můžeme najít reálné potíže, které znemožňují velkému procentu lidí zdárně absolvovat tento kurz z pozice navyknutí si na danou zátěž v podobě 3 měsíců, Mirko? Jaké byste v tom spatřovala problémy? No, to je zase otázka přeci toho obsahu. Já jsem dokonce, a teď si nevzpomenu, o kterou v tomto případě politickou stranu šlo, ale já jsem tam viděla návrh 6 týdnů. A možná to tam zase měl i ten Babiš teď v té knížce, já už jsem z toho zblbla, já se teď seznamuji s tím, co kdo nabízí. Čili 6 týdnů a myslím, že 6 týdnů tam bylo určeno na kurz základní přípravy pro aktivní zálohy až do nedávna do novelizace zákona. 3 měsíce je ten základní přijímač doteď pro i vojáky profesionální. To je přesně ale jakoby pořád takový ten, to, čemu já říkám, prostě dětský letní tábor, kdy se asi člověk naučí od všeho něco, základní dovednosti, ale když si rozdělíte mezi ty obory, které toho člověka potřebujete naučit tu časovou dotaci, tak zjistíte, že ho skutečně naučíte základy, protože je toho zkrátka hodně. Naučíte ho možná ale tomu režimu, trošku tomu drillu, pokud chce. Samozřejmě za tuhle dobu, za 3 měsíce, tím, že budete každý den mít nějaký režim a budete hodně třeba cvičit a běhat, tak to určitě postačuje na to, abyste se dostali do docela slušné fyzické kondice. Jo, dneska třeba u profesionální armády zjišťují tu psychickou kondici právě už u toho přijímání. Zda na to máte, nemáte, jestli někam doskočíte, jestli se přitáhnete k hrazdě a podobně. U té branecké armády, když byla povinná vojna, tak se tohle tolik neřešilo, tak tam samozřejmě vzali třeba i tlouštíka, který nikdy neholdoval nějaké sportovní aktivitě. A může dělat v kuchyni třeba. No, může dělat v kuchyni, ale protože ho tam taky rozhýbali, rozběhali. Jasně. V tomhle smyslu by to české mládeži pomohlo moc, kdyby mělo jít o povinný 3měsíční tělocvik, ale jinak jsem skeptická. No, naučíte se základy v tak krátké době, pokud tak se naučíte jenom tolik vlastně základů, že já si dovedu představit, že by se to klidně rozložilo do programů vlastně o nějakých víkendech, prázdninách nebo odpoledních hodinách třeba už od té základní a střední školy, kdy vlastně některé ty znalosti, podívejte se dneska dnešní děti, oni všichni umějí ovládat Google Maps, ale vlastně, aby se zorientovali v papírové mapě a aby si určili směr a aby si vůbec tu mapu zorientovali někde v terénu podle kompasu, no to nezvládnou. Tak pojďme si opravdu říct, potřebujeme ten národ posunout jenom někam, aby to byli vlastně takový skautíci, pak to nějak koncipujeme, ale kvůli tomu nemusíme říkat, že obnovíme vojnu. 5. úskalí, a to s tím souvisí, závisí na simulaci zdravotního stavu. To je celkem běžná záležitost u dřívější povinné vojenské služby. Bylo by to zde ještě markantnější, pokud by byla stanovena nutnost povinného absolvování tohoto 3měsíčního vojenského kurzu, pane Brančíku? Nejen, že by to bylo markantní, ale je to velmi snadné. Podívejte, co se například týká toho, i kdyby to byla jenom měsíční povinnost, tak jestli se získá nějaká kondice fyzická. Když nebudu chtít, tak druhý den řeknu au, mě pichlo v zádech a zkroutím se a nehejbu se. Jo. Každý ortoped vám řekne, že mu bude trvat 14 dní nejmíň, než prokáže, že je to nepravděpodobný. Ale i tak vám to nedokáže, že simulujete. Do určité míry lze odhalit simulaci v oblasti psychiky. V tom jsme pracovali dlouhá léta. Ale došlo to k čemu? K tomu, že my jsme dobře věděli, že ten člověk simuluje, ale i armáda se stavěla k tomu, než se tam otravovat člověkem, který furt bude simulovat a bude se nám v noci počurávat, tak co s ním, tak ho propuste doktoři. Doktoři ho propustili, on se pak v hospodě holedbal, jak s těma doktorama vydrbal, jací to jsou blbci, byl spokojený, ale armáda byla taky spokojená, protože opravdu ty odvody povinné tam brali všechny. Nejen, že tam brali tlouštíky, to je brnkačka, brali tam schizofreniky. Jo, takže to je. A pak samozřejmě se rozjel celý aparát, protože ten člověk musel být hospitalizovaný, pak úředně přezkoumaný posudkovou komisí a to všechno platí lidi, to platí celý stát, takže tudy cesta nevede, zcela jistě. Ta simulace je velmi snadná, říkám, oblasti psychiky horší, ale trvá to taky nějakou dobu. Ten člověk, abyste odhalil simulaci, tak ho musíte hospitalizovat, jinak to neodhalí. Mirko, myslíš tedy, že se lze těmto simulacím zdravotního stavu vyhnout, takže lékaři v podstatě byli nuceni na tuto očividnou hru přistoupit, protože neměli na výběr, třeba že věděli, že člověk simuluje ve snaze vyhnout se vojenskému kurzu, takže v tom se v podstatě nelze nevyhnout? No určitě, s tím souhlasím. Já znám spoustu lidí, kteří o tom v hospodě vyprávějí doteď. Přesně tím způsobem, jak pan Brančík popsal a chlubí se tím, jak oblafli vojenské doktory. Vidíme to dneska, ale čím dál častěji u školní mládeže. Dneska prostě vám 3/3 přinese úlevy z tělocviku. Ano. Tady se přiznám, já sama jsem se o to pokoušela, protože jsem nesnášela běhání, takže jsem se snažila vyhnout aspoň tomu, abych nemusela běhat takzvanou 12-minutovku. Papír jsem na to nakonec neměla, tak jsem to demonstrativně odchodila a jediný problém byl, že moje maminka mě u toho celou dobu viděla z okna a pak mi doma vyčinila. takže to je přesně ten psychologický princip, který popsal pan doktor Brančík, který z praxe to velmi dobře zná. Jenom mě napadá, v podstatě byla myšlenka, proběhla asi 2-3 roky zpátky veřejným prostorem a mediálním prostorem, zda neobnovit stanovit povinné odvody, ale ne v tom smyslu tedy, jako že by byl někdo odveden a nastoupil na tu povinnou vojnu. Pouze odvod právě u lékaře tím přezkoumáním jeho zdravotního stavu, čímž armáda sledovala docela důležitou věc, že by tak mohla zjistit, jaký je skutečný stav, zdravotní a fyzický stav a psychický, dejme tomu, té dnešní populace. I když by to samozřejmě bylo náročné, mohlo by se to vyzkoušet třeba jenom, a taková ta idea byla vyzkoušet jenom v pár krajích. Tehdy to vyvolalo obrovskou paniku, protože právě novináři a i veřejnost nerozlišují odvod od toho, že skutečně potom jste vzat na tu vojnu. Že? Tím odvodem se stáváte brancem, nikoli odvedencem, nebo teď to možná pletu sama, ale zkrátka to, že projdete vlastně tím lékařským vyšetřením, jste služby schopen, to ještě neznamená, že na nějakou službu nastupujete, jenomže tehdy se strhla panika, že samozřejmě se obnovuje základní vojenská služba, což byl nesmysl. Já bych byla pro, totiž kdyby se jasně lidem vysvětlilo, že tím nikam odvádění do vojny nejsou, tak by skutečně jsme si mohli aspoň zmapovat ten jejich stav. A myslím si, že kdyby oni měli tu jistotu, tak že ani nebudou tolik simulovat, že se tak nějak trochu sami nechají přeměřit. A byla by to docela důležitá informace pro naši společnost a i pro ministerstvo zdravotnictví a tak dále, protože my se tady bavíme o tom, že se ten zdravotní stav zhoršuje u mládeže rapidně, různé civilizační choroby a tak, ale vlastně to nemáme změřeno. Podívejte, pokud chce stát znát stav populace obyvatelstva, tak stačí dát dohromady nějak výzkumnou studii a bude schánět lidi, vzorky populace odpovídající, kterou prozkoumá. Samozřejmě si myslím, že bude muset motivovat tyto lidi a opět je trošku zaplatit. Nemusí se to vůbec spojovat s armádou, protože když se to udělá v rámci toho, armáda zjišťuje, jaký máte zdravotní stav a bude zjišťovat, jestli ten člověk v budoucnosti třeba může být povolán do zbraně, tak závěr toho vyšetření musí znít buď způsobili nebo nespůsobili. A způsobili k čemu? V tom okamžiku vám každý řekne, já nejsem způsobilý, protože já nechci ani v budoucnosti nedobrovolně někam nastupovat. Takže tady rozlišujme. Statistické vyhodnocení zdravotního stavu populace je něco jiného, než vyšetřování způsobilosti k vojenské službě. A tím se už zvolna dostáváme k šestému úskalí, které spočívá v psychologické diagnostice, respektive psychologických testech. Na tento výběr je kladen vysoký důraz a jedná se o filtr, který z velkého procenta lidí vyřadí. Jak probíhají podobné psychotesty, čeho se týkají a jak jsou náročné, pane Brančíku? Já si myslím, že jako nástroj toto je dobré opatření. Mimochodem, co já vím, tak v armádě funguje od roku 1966, kdy samozřejmě byla vojna povinná, ale byli už tehdy vyšetřováni vojenští specialisté. Většinou řidiči speciálních vozidel, potom různí operátoři a tak dále. Takže nikoli řadoví vojáci. Řadoví vojáci při nástupu do armády nikoliv. Na to by nestačila kapacita a nebylo to možné. Čili specialisté. A byly dobře vedené studie, které opravdu ukázaly, že nehodovost vojenských řidičů poklesla. Takže to je dobrý, jo? V tomto smyslu jo. No a konkrétně, jak ty testy probíhají, no, když to shrnu, tak sledují se základní nějaké ukazatele. Čili struktura osobnosti se posuzuje, mentální úroveň, čili intelekt, potom v rámci té struktury osobnosti pravděpodobnost, jak člověk může reagovat v zátěži, jestli je založen spíš emocionálně nebo racionálně. Pak se sledují určité základní senzorické schopnosti, pozornost, její koncentrace, distribuce, pak ještě taky subjektivní vnímání sama sebe, jestli v té chvíli člověk má nějaké potíže, které se dají vysvětlit jako neurotické a tak dále. Jo, čili to je zhruba struktura toho, co se sleduje. Prakticky je to tak, že každý ten uchazeč, který přijde ten den, tak je posazen na učebnu, která je vybavena počítačovou technikou. Tam jsou administrovány ty jednotlivé testy, většinou hromadně. Sbírají se, každý má složku, kam se ty výsledky uvedou. To dostane v poledne do ruky psycholog, který s každým tím člověkem provede pohovor, cílený pohovor a na základě toho rozhodne, jestli je ten člověk v dané věci způsobilý nebo ne. Takže to je zhruba tak popsáno. Pan Brančík tu zmínil některá z hodnotících kritérií těchto psychotestů, kdy se hodnotí inteligence, osobnost. Mirko, pokud hovoříme tedy o průzkumu nebo výzkumu osobnosti nebo zkoumání osobnosti, tak když se zeptám, jaká osobnost je ideální v souladu s inteligencí vojáka? Na to neodpovím, to je naopak otázka, kterou si sama neustále kladu, protože já si myslím, že přece jenom trošku jiný typ by byl považován do zaměstnání XY a jiný typ je považován do té armády. Mě by zajímalo, jestli by nám pan Brančík tohle třeba trošku osvětlil, jestli řekněme skutečně jde o osobnost, která je ve všech ohledech neutrální, anebo naopak přece jenom má nějaké rysy, já nevím, třeba je více schopná riskovat, i když ve zdravé míře, něco takového. To by nám mohl říct pan Brančík. Tak, samozřejmě ty požadavky jsou, že v základních rysech musí být ta osobnost přiměřeně vyzrálá, čili nemůže to být kluk, který vidí armádu v tom, že si tam bude střílet každý den, nosit kolt u pasu a tak dál. Nebo nevyzrálá motivace v tom smyslu, že někdo řekne, já chci do armády proto, že chci cestovat po světě. Na to já mu vždycky říkám, to můžete z cestovní kanceláří taky. Jo, čili toto jsou projevy nevyzrálosti, to by tam nemělo být. Další taková důležitá kritéria jsou taková ta emoční rovnováha. Pokud to bude člověk, u kterého se poměrně spolehlivě zjistí, že ho rozhodí každá maličkost, že se rozpláče, nebo i se stává, že třeba když vezme do ruky zbraň, tak se teprve takto zjistí, že je mu přitom špatně. Nebo naopak, když je to Rambo, který je agresivní, nedej bože, má nějaké silně extrémní názory, což není dobré, tak takoví lidé tam taky nepatří. Nepatří tam lidé, u kterých se zjistí, že má inferiorní intelekt, čili co já vím, plus minus zhruba pod těch IQ 90, když se to tak velmi zhruba vezme, tak ten taky by nestačil na ty nároky. Jo, a další takové věci, jako je taky schopnost komunikovat s autoritou, vyrovnávat se s autoritou, ale v neposlední řadě se bere v potaz taky právě ta motivace k té službě v té armádě. Ta nemusí být bůhví jaká vlastenecká, ale nesmí to být vyloženě nějaké takové defektní, jak jsem jmenoval tady tyto případy. Když člověk řekne, podívejte, mě to baví a celkem jsem srovnaný s tím, že budu muset poslouchat, když budu muset do té mise, no tak to neodmítnu, protože to patří k životu vojáka a samozřejmě jsem rád, že si přivydělám, budu mít lepší mzdu, protože jsem vystřídal 3 zaměstnání a přestože jsem řidič třeba, tak jsem si tolik nevydělal, tak to je vyzrálá motivace, proti tomu nenamítám. My jsme se to bavili o intelektu vojáka, my jsme se to bavili též i o propagandě, jakým způsobem se má člověk v rámci informační války v podstatě různých typů propagand a inklinací k nějakým skupinám, které mají určitý prostor v médiích vymezený a v podstatě které si snaží získat, přebrat vědomí konzumenta, to znamená posluchače, diváka, čtenáře různých novin, periodik anebo nějakých portálů internetových. Přivádí mě to k zamyšlení, jak lze sloučit přehnaný intelekt vojáka s nutností podléhat vyšší autoritě, disciplíně. Voják sice umí přemýšlet, ale zase nesmí odporovat příkazům. Mudrovat může až po uposlechnutí a vykonání hlavně toho příkazu. Do jaké míry je vyšší inteligence vojáka na překážku s dbáním na disciplínu, na kázeň, Mirko? To by zase správně měla být spíš otázka na pana Brančíka, ale myslím si, že on to velmi dobře postihl, když mluvil o vyzrálosti osobnosti. Pokud v podstatě člověk je vyzrálý, má motivaci, ví, proč to dělá, ví, proč je důležité, aby poslouchal, tak potom s tímhle nebude mít problém. Je to ale určitě otázka i nějaké vlastně kulturní třeba specifičnosti a společenské, protože mně se líbilo, když pan Brančík uvedl ten příklad s tím cestováním. Když přijde někdo a řekne, já budu cestovat, proto chci do armády, protože doufá, že bude vyslán na zahraniční mise, ale tam to bude lášo plážo, tak je určitě v pořádku odkázat na to, že existují cestovní kanceláře, ale když si vezmeme příklad americké armády, ta vyloženě na tohle lidi láká. V jejich náborových klipech a plakátech vidíme právě jako jeden z benefitů, které poskytuje to, že se lidé podívají po celém světě, kde Spojené státy americké mají jaksi základny vojenské po celém světě. Takže to je otázka toho, co prostě v podstatě definujeme v tu chvíli, to nějaký sociální konstrukt, co definujeme za žádoucí, co od toho vojáka očekáváme, jaký typ vojáků chceme. Samozřejmě potom zcela přirozeně, tak když se podíváte vlastně, jak to vypadá třeba v těch misích, já jsem měla možnost 2 týdny v Afghánistánu s inspekčním týmem generálního štábu strávit, tak jsem tam viděla, že zatímco naši vojáci jsou průměrem věk třeba 34-36 let a jsou to velmi vyrovnaní, inteligentní muži, kteří normálně přemýšlí o tom, proč tam jsou, co jim to přináší a všechny tyhle okolnosti, tak oproti tomu jsem tam viděla na americké straně převážně 18-leté, 19-leté a 20-leté mladíky, kteří celkem o ničem nepřemýšlí, což zase na druhou stranu samozřejmě tomu vojsku také vyhovuje, že? Takže to je zase strašně věcí dohromady. Tady je potom problém, zase se s ním setkávám spíš v rámci své dobrovolnické činnosti ve spolku Vlčí Mánky, že my potom z naší armády, z té profesionální, propouštíme muže a ženy, třeba ještě ani nemají nárok na výsluhu, ale jak jsme čapli třeba ve 22, oni právě už vyzkoušeli 3 zaměstnání, my jsme je čapli, potom je vyhodíme ve 34, ale oni už si moc původní kvalifikace nepamatují a ta armáda se o ně moc nepostará. Když to třeba v té Americe raději si vezmou ty 18-letý, držej je tam třeba do 23 a potom jako benefit jim ještě zaplatí studia na vysoké škole, aby oni se zpátky normálně zařadili. Prostě všechno má své pro a proti v tom směru, jak jsem s ním já seznámená, ač laicky, nejsem psycholog a psychiatr, náboru a výběru těch lidí, to si vlastně každý volí, ale jako řekněme mezi nějakými 2 póly. Buď vyzrálé osobnosti, a nebo naopak, až tak řeknu, možná snadno ovladatelné, mladé, nevyzrálé dobrodruhy. Ano. Zase nevím, co by mi na to řekl pan Brančík, mě by to zajímalo, protože on je profesionál. Pane Brančíku? Já bych na to řekl to, že vzhledem k tomu, co paní kolegyně řekla, že mají a Spojené státy základní po celém světě, tak možná, že jim nezbývá, než těm rekrutům říkat, budete jezdit po světě, poznáte svět a tak dále. Ono, mezi náma je to lež. Protože já jsem byl v misi 9 měsíců, takže já vím, o čem to je. Když běžný voják je na základně, tak jestli za toho půl roku vidí něco z toho okolí, z okýnek auta, tak vidí opravdu jenom několik cest a vůbec to není o tom se špacírovat někde po hlavním městě nebo takže něco takového. Ta základna je co si jako autonomní městečko v podstatě. Tak, přesně tak. A je to v podstatě lež. Ale asi je tím motivují, ovšem zase pak dochází k tomu a k tomu docházelo velmi často, že tito lidé, kteří jsou vlastně trošičku takhle nalákáni reklamním způsobem, nedbá se na jejich vyzrálost nebo nevyzrálost, pak dělají zásadní přešlapy, na což americká armáda doplácela v tom smyslu, že vůbec ti vojáci nejsou vedení k respektování nějakých základních kulturních odlišností a potom docházelo ke konfliktům s civilním obyvatelstvem v daných zemích, k rozčarování civilního obyvatelstva nad povýšeneckým chováním americké armády a tak dále, čili v tom je skryto obrovské nebezpečí. My jsme tu hovořili o osobnostech, to znamená jako 9. možná poslední úskalí. Ono to není přímo úskalí, ale jakýsi názorový chaos v hlavách velkého procenta ženské populace. Protože poměrně velký počet žen si myslí, že chlapi by měli jít na vojnu, aby získali fyzickou kondici, převahu, aby byli co k čemu, že jinak jsou mamánci takzvaní. Jednoduše křtem vojny z nich chtějí vychovat chlapy. Je to správný úhel pohledu, dovede skutečně vojna chlapa k samostatnosti, postarat se o sama sebe i o rodinu, naučí ho vojna rozhodovat se sám za sebe, zpevní jeho charakter do ocelové tvrdosti, ale přitom stále vzduší romantika. Co myslíš, Mirko? No, to už se trošku dotýká třeba mojí specializace, protože já jsem původem sociolog a tam jsme se vždycky bavili o tom, jak velmi významnou roli a už od pravěku v jakýchkoliv společenstvích hrají jakési iniciační rituály, přechodové rituály, kdy ten člověk něčím prochází nějakým aktem, aby dospěl zrel, dozrál. Takovým typickým přechodovým rituálem je, podobným té naší vojně, když třeba nějaký kmen někde v pralesu vyšle dospívajícího chlapce na týden někam právě do pralesa, aby se sám o sebe postaral. Já chápu, že tyhle věci, tyhle přechody jsou v lidském životě důležité a skutečně možná nějak pomáhají dospět a dozrát nebo se vyrovnat s nějakou událostí. Těchto rituálů je strašně moc i v naší kultuře. Maturity, pohřby, svatby, křtiny, cokoliv. Jenom je otázkou, jestli právě zrovna absolvování povinné základní vojenské služby by bylo tím pravým a správným rituálem, zvláště když vezmeme v potaz, že ten člověk si tam naopak může vlastně projít psychickým strádáním nebo je šikanou nebo prostě něčím, kdy dělá něco proti své vůli. Samozřejmě, že člověka to, co ho nezabije, toho posílí, tedy i to, že proti své vůli někde pochoduje na buzerplacu, ale zkrátka kvůli tomuhle bych rozhodně základní vojenskou službu neobnovovala. Nějaké dozrávání mužů. Lidé dozrávají spíš zkušenostmi, které naberou v životě, v tom běžném životě. Někdo je nabere dříve, někdo později. Moje maminka mi vždycky říkala, ty si potřebuješ rozbít hubu, jako ve smyslu padnout na hubu, někde si naběhnout a schytat to v zaměstnání, ve škole, kdekoliv. To je přesně to, ale to zase asi nemá uměle vytvářet zrovna vojna. Tolik asi k tomu. Myslíte si, pane Brančíku, že tady vojna zpevní charakter člověka, ať už muže nebo ženy? Nebo je tohle hledisko naprosto irelevantní? Paní Mírka promluvila jako velmi moudrá žena a má pravdu. K tomu nedojde. Jo, opět jsme u toho ani v tehdejší době, kdy ti lidé šli, ti kluci na 2 roky na vojnu, samozřejmě zpětně se na to vzpomíná jinak, že zapomenou se ty horší věci, ano. Prezentují se jenom ty legrace, někomu to něco dá, ale zapomíná se na to, koho to poznamenalo. A to nebylo malé procento. Tito lidé si nesli trauma sebou a tak dál. Padla tady dobrá zmínka o šikaně. Nemyslím si, že za tu krátkou dobu, kdyby byl ten výcvik, tak se může rozvinout bůh ví jaká šikana. Já jsem ale už opět za hlubokého bolševika, když jsem byl na nějaké přednášce na vysoké škole ve Vyškově, tak se mě ptali, jak zamezit šikaně. Tehdy to byla móda. A já jsem jim tehdy řekl, udělejte profesionální dobrovolnou armádu. Takže tehdy to bylo nemyslitelné. Ale takhle, jenom jsem chtěl říct, i to, kdyby ten člověk šel nedobrovolně, tak toto je jedna ze zbraní, kterou má v ruce. On se jednoduše přihlásí k psychologovi, buď tam přímo vojskovému nebo do vojenské nemocnice a řekne, já jsem šikanovaný, tak mi o tom povídejte. No, ale já o tom nemůžu mluvit, já se bojím. Jo? A už jste tam, kde jste nechtěl být a on je tam, kde chtěl být. Takže to je jedna z dalších zbraní, ale to je jenom takhle trošku mimochodem. Jak čeho všeho by mohlo být využíváno, aby zkrátka člověk nemusel dělat to, co nechce. Z jakých objektivních důvodů, Mirko? Přece jen potřeba dominance u některých jedinců se může postupně projevit, potřeba dokázat si, že jsem ten silnější. Jak to souvisí s povinnou armádou? Protože tohle osobnostní hledisko se může vyskytovat i u armády nepovinné, nebo nemůže? U profesionálních vojáků, já si myslím, že to potom je otázka jejich vlastní motivace nebo seberealizace a sebedůvěry, dokázat si, že to dokážu. Pro spoustu lidí, kteří nastupují na kurz základní přípravy, do aktivních záloh nebo přímo do vlastně profesionální armády, je motivace to, že chtějí nějak překonat sami sebe, což je ale zase i zdravá motivace určitě. To je prostě osobnostní vývoj a tak. Takže potom si to jako vybíjet ještě na ostatních nebo realizovat se v tomto smyslu, to si myslím, že se naštěstí, tak jak je to zatím postaveno na té profesionální účasti nebo dobrovolné, tak se to nevyskytuje. Na druhou stranu úplně v každém kolektivu vidíme, zase to si můžeme představit na dětech žácích základní školy, vidíme, jak navzájem vlastně se, tak dokud je to zdravá soutěž, tak je to v pořádku, ale oni se můžou začít i šikanovat, anebo prostě takové ty jedničkářky, které se ženou za těmi jedničkami účelově, nevím, jakoby to jsou vlastně nějaký přirozený pochody, který člověk má a je jenom otázkou, jak se s nimi pracuje, jestli se vyberou ti jedinci, kteří to chápou jako svůj osobní schopnostní rozvoj, svůj růst. Určitě není možné přijímat do armády někoho, a to si myslím, že hlídají armádní psychologové a psychiatři jako pan Brančík, někoho, kdo by tam šel, aby se realizoval v tom, že bude silnější, třeba i jeho společenská pozice jenom proto, že je voják. Tak toto založit je určitě špatně. Nevybízí profese vojáka k tomu, aby měl člověk potřebu dominovat, být silnější, a to svědčí právě o určité psychologické osobnostní nevyzrálosti, pane Brančíku. Přesně tak, to by svědčilo o nevyzrálosti, ale to si myslím, že toto opravdu není nějaká výrazná motivace lidí, kteří tam jdou. Zrovna tak, jako za každou cenu překonat sám sebe, dokázat si, že něco dokážu a tak dál. Já nejsem moc přítelem tady toho, ono je to módní v dnešní době, ale to podle mě svědčí také o určité nevyzrálosti. Zkrátka většinou je to tak, že já tam chci jít, protože mám k tomu nějaké rozumné důvody. Od sympatii k dané profesi až po odměnu finanční a tak dál. Ale dokazovat si něco, a myslím, že se to ani tak neděje v současné armádě, že by někdo tam dominoval, tam, kde nemá dominovat a tak dál. Ono ale napadá mě, všechno je relativní. Vezměme si výcvikové metody v americké armádě spíš týkající se speciálních jednotek. U nás by to bylo už bohatě bráno jako šikana. Ale mají to tak nastaveno, že musí něco zvládnout, něco vydržet, vědí, co se po nich asi chce, ti branci, a tak se s nima nakládá. A co je tam ale hlavní, on se může sebrat a vzdát to. Někde to mají, když paní kolegyně mluvila o těch rituálech, tak pěkně sympaticky ošetřeno, že tam visí na tom prostranství zvon, on přistoupí k němu a zazvoní na něj. V okamžiku, kdy to udělá, tak končí s armádou a bez problému je propuštěný. Takže opět se vracíme k tomu, je tam ta dobrovolnost. Jo? Jdu do toho, protože chci, a když to nezvládnu, tak jednoduše nezvládnu a jdu od toho. Tak to v životě chodí. Takže bychom tu měli akcentovat ten prvek dobrovolnosti, nikoli nedobrovolnosti v rámci tohoto kurzu armády. Takže jaké vyhlídky čekají naší armádu v následujících letech? Podle schválené koncepce, co se týče NATO kompatibilních systémů BVP, to znamená vrtulníky, tanky, dělostřelectvo, budování nové brigády, protože zatím se u armády pouze omezovalo, rušilo, zatímco nyní z hlediska řízení, rekrutace nebo akvizice jde o největší úkoly od roku 1989. Tedy jaké schopnosti se budou vyvíjet, rozvíjet u naší armády, když se hovoří o navýšení rozpočtu kapitoly vojenské rozpočtu alokovaného na armádu na 2% HDP. Jaký to má všechno smysl? Nastává znovu nesmyslná éra horečného zbrojení, anebo to jsou odůvodnění zcela relevantní v kontextu geopolitiky, v kontextu mezinárodní politiky, bezpečnostních rizik a tak dále, pokud bychom to měli vyhodnotit, Mirko? Naše armáda je určitě podfinancovaná, její technika je zastaralá a nedostatečná, máme personální podstav, ale to, že bychom to měli dohánět, to určitě není kvůli závazku vůči NATO, ale vůči skutečně naší vlastní vnitřní bezpečnosti a schopnosti účinně za pomoci armády čelit nejenom případnému, ač nepravděpodobnému vnějšímu napadení, ale třeba i skutečně přírodním katastrofám a podobně. To je první věc, kterou bychom si měli říct. 2% HDP výdajů na obranu, které definuje NATO, to je taková hranice spíš minimální, i když dneska vlastně se jí s výjimkou snad 2-3 zemí nikdo ani neblíží. Naše vláda, ta současná, o tom hovořila od počátku a podařilo se jí víceméně jenom to, že fakticky té armádě nijak nepřidala. Sice na ní dává více peněz, ale protože HDP je vlastně index, počítáme procento z toho, kolik v tu chvíli je schopen generovat financí ten stát, tak v tomto smyslu se armáda nepohnula, to zůstala někde na hranici kolem 1,1%. Takže jinak výzvy, co se týče techniky a tak dál, ty trvají celou dobu je zapotřebí něco inovovat, v minulosti se něco řešilo nákupem vlastně pěchotních útočných pušek, dneska třeba řešíme BVP vrtulníky, předtím se řešilo, jak zabezpečit stíhací letectvo, to je pořád do kolečka. My si musíme v nějaké veřejné diskuzi vydefinovat vlastně, k čemu všemu armádu máme, jaké úkoly má být schopna zastávat, vyjednávat, kdo ty úkoly v jejich řadách má plnit a s jakým vybavením, výzbrojí a kolik na to tím pádem je zapotřebí vynakládat peněz a péče. A ještě bych i zmínila nějaké také společenské prestiže. Protože když si tohle dokážeme říct, tak potom, a to je taky důležitý prvek určitě motivační pro ty vojáky, a oni musí taky se cítit potřební a ne třeba odmítaní, ne aby jim někdo nadával, že jsou to žoldáci. Ano. To je velký problém vlastně, jakoby tohle, jo. Prostě tady to taky potom vyznívá, že pokud se společnost nestotožňuje plně s cíli NATO nebo jeho fungováním, tak vlastně ti vojáci jsou nějací poklonci, kteří slouží tomu NATO, se kterým někdo nesouhlasí. To je velmi špatná úvaha. My si to musíme postavit na tom, že víme, proč tu jsou, k tomu jim vytvoříme podmínky a za to, že oni to vykonávají, tak za to si jich budeme vážit. A to si můžeme už dnes, nebo měli bychom samozřejmě právě, že je zapotřebí si jich vážit už dnes, bez ohledu, řekněme, na nějaké politické diskuze okolo. Pane Brančíku, do jaké míry máme zvyšovat bojeschopnost armády České republiky v rámci navýšení finančních prostředků vyčleněných na armádu tak, abychom zohledňovali potřeby i ostatních rezortů a reálné potřeby lidí a stav české ekonomiky? Jednoduše, abychom rozpočtovou kapitolu armády nenadimenzovávali na úkor ostatních zájmů. Tak samozřejmě, že to nejde skokem tady, toto nelze říct, že armáda najednou bude mít 2% HDP a tak dál, postupně určitě jo, ale jde o to, aby ty finanční prostředky byly využívány smysluplně, čili samozřejmě modernizace armády, co se týká techniky, zbraňových systémů, ale i výstroje, obyčejné výstroje, to je taky velmi podhodnoceno, to by vám mohli vojáci vyprávět, a další věci i náklady na výcvik těch případných dobrovolnických sborů, jak jsem o tom mluvil na začátku, tak to všechno má smysl. A tím by vlastně postupně narůstala i prestiž vnímání v očích obyvatelstva, protože opravdu v dnešní době zpětně vidíme, i když třeba v tom určitém období, kdy byla doba Afghánistánu, Iráku a tak dále, tak jsme si mysleli, Bůh ví co, že změníme svět, ale zpětně vidíme, že to často byly omyly. A teď se lidi dívají na ty vojáky jako na žoldáky, no nedá se nic dělat. Ale když se jasně řekne, tato armáda nebude nasazována tam, kde to nemá smysl a bude hlavně určená a nejen pro ty, to se s tím rádo operuje jenom pro ty katastrofy přírodní, to samozřejmě taky, ale hlavně proto lidi, tady tito borci, máme tady v regionu tolik a tolik vojáků určených na to a oni budou bránit v případě nutnosti to a to. Když tak pojďte se i podívat na jejich výcvik, ukázky a tak dále. Pak je postupně možné, že tyto vojáky lidi začnou zdravit, když pojedou okolo nich v nějakým tom vozidle. Změní se ten vztah. Ale v současnosti nemůžeme chtít, aby občané vnímali prestiž té armády, když celkové pojetí i v rámci té smluvní organizace, když je už jaksi mimo. Mirko, poslední otázka. Jakým způsobem by si ty nahlížela na prestiž vojáků ohledem na celkové mínění obyvatel, diskuzi nebo smluvní podmínky s rekruty, jakým způsobem budou nasazováni do konfliktu, zdali to bude právě onen princip teritoriality, který jsme tu zmínili na začátku, to znamená, že nebudou nasazováni do nějakých misí, i když budou armády České republiky, nebo je pro ně výhodnější právě určitý domobranecký princip, který jsme tu také načrtli v první polovině. Jaké si myslíš tedy, že jsou vyhlídky prestiže a působení armády České republiky vojáků v ní? No, takhle. Pro spoustu lidí jsou ti vojáci dnes třeba i vlastně nositeli určité prestiže, odvahy, profesionality a tak dál. Právě protože se třeba utkávají s tím protivníkem, třeba i v tom Afghánistánu. Já jsem to tady zmínila na začátku, tam jde o to, že je lepší v podstatě teroristů eliminovat, jak to říká náš prezident, 2000 kilometrů od našich hranic. A nebo tam naši vojáci, a co si budeme říkat, povaha těch misí byla taková, dělají spíše rekonstrukční projekty, vojenské nemocnice a tak dále, pomáhají a s tím lidé zase takový problém nemají, přispívá to u jisté části populace rozhodně rozhodně tohle prestiži naší armády a vojenského povolání jako takového prospělo. A samozřejmě potom je druhá část populace, která je přesvědčena o vlastně nesmyslnosti takových expedičních vlastně nasazení naší armády a tam to potom neprospívá. Ale já mám jednu silnou obavu, ono totiž bohužel právě lidé si neuvědomují a podceňují tu potřebu držet si armádu kvalitní pro skutečně naší obranu, suverenitu našeho státu, někdy i na úrovni jenom potom diplomacie, ale už jenom to, že tu armádu máme, tak dává našim diplomatům jistou sílu argumentační, protože potom v uvozovkách válka je pokračování diplomacie jinými prostředky. A tohle si spousta lidí neuvědomuje. Spousta lidí zase, když vidí, že vojáci jsou tady, tak zatím nedokážu dohlédnout, že ti vojáci cvičí, připravují se, jsou to neskuteční profesionálové a věnují veškerý ten čas v té pracovní době té velmi náročné a kvalifikované přípravě. Ti lidé si prostě myslí, bohužel, že vojáci jsou na kasárnách, tak jako za dob bývalé povinné vojenské služby, proto, aby tam buď čistili a pucovali prostě schody a buzerplac, nebo se váleli na palandách. V tom je problém. To zase nevím, jak by navrhoval pan Brančík vyřešit toto, ale tak je to asi otázka skutečně osvěty a po několikáté opakuji skutečně nějaké společenské diskuze, ale ne takové, kterou vždy nějakým krajním pohledem nastřelí zástupci té či oné a další a každé politické strany. To je to, co vlastně naopak armádě škodí a škodí to společnosti. Pokud bychom měli tento aspekt uchopit z tohoto hlediska, které Mirka načetla, pane Brančíku, jaký si myslí, že jsou vztahy nebo že jsou formovány vztahy mezi mazáky takzvanými a bažanty, kteří v podstatě musí vykonávat ty podřadné práce a v tom případě nemají žádnou větší perspektivu ucházet se o to místo v armádě? Já si myslím, že teď už se to tak nedělí, jak to bylo dříve. Teď zkrátka přijdou noví rekruti, ti podstoupí ten povinný 3měsíční výcvik. No a tam jsou velitelé, kteří mají jasně definované postavení a nejde to tak, že by se to rozdělilo, já jsem tvůj mazák, ty seš můj mladej, že jo, a tak dál, to tak už nefunguje, toho se neobávám. Právě v profesionální armádě a v dobrovolné armádě toto nejde, Tedy pokud bychom měli tuto debatu uzavřít, vysvětlili jsme si všechna pro a proti těmto návrhům, které by měly být diskutovány odborníky, nikoli mnohdy nekompetentními politickými představiteli. Přesně tak, jak to činíme dnes tady v rádiu. Dvěma profesionály lze vůbec pomýšlet na možnost samostatné obrany naší země, našimi vojáky, nebo je to nemožné? Protože důvody, že rozhodně nečelíme žádné reálné hrozbě, převáží politické rozdmíchávání a provokování incidentů, například už jsme to zmínili podél ruských hranic, demonstrativními, okázalými, spektakulárními, řekli bychom, přesuny konvojů americké armády po evropském kontinentu. To všechno v podstatě znemožňuje politikům legálními prostředky donutit lidi k povinnému narukování na vojnu. Pane Brančíku. No právě každý běžný občan se zeptá, na co máme armádu, co nám hrozí. Takže v tom případě je ale nesmysl říkat hrozí nám Němčouři nebo hrozí nám Rusáci, protože ani jedno, ani druhé není pravda. My opravdu musíme mít tu armádu proto, kdyby někdo nás ohrožoval, a to nemusí být regulérní armáda, dneska už se válka nevyhlašuje, tam můžou být zdivočelé bandy lidí, kteří se někde vyzbrojí a tak dál, a pak je na místě, aby byla vycvičená složka, která bude chránit v první řadě hranice státní a v druhé řadě daný region, který je třeba ohrožený. Jo, samozřejmě, jak už jsem říkal, když nás napadne regulérní armáda velikosti Ruska nebo Spojených států, tak nemáme žádnou šanci. Ale lidem definovat, ta armáda je tu NATO a my se v tomto staráme o vaši bezpečnost. Mirko, jak by si ty nahlížela na v podstatě vyvolávání paniky, protože ono se mnohdy spílá antiislámské scéně, že vyvoláváme paniku fakticky vybičováváním nebo formulováním, verbalizací nějakých iracionálních hrozeb, které nám hrozí ze strany islámu, ale v podstatě mnohdy vládní představitelé vybičovávají ty obavy z Ruska, anebo z Německa, anebo z Ameriky, jakékoliv strany. Mnohdy všechny strany navzájem na sebe házejí špínu, sami se obvinují z vyvolávání paniky, vyvolávání strachu, hrozby nějaké určité strany, kterou oni zrovna nepreferují, tak jak si myslíš, jak je to tedy s reálnou hrozbou nějakého ohrožení naší republiky a v tom případě i navyšováním, zbytňováním naší armády? Poslední otázka. Já rozumím tomu, že třeba tohle rádio, svobodný vysílač v podstatě tak jako reaguje hlavně na tu protiruskou propagandu. Určitě je to v pořádku, protože je přemrštěná, s tím souhlasím, a stejně tak je přemrštěná v tom dnešním mediálním prostoru, a to už jsme tady dříve nakousli, jakákoliv propaganda. Ono bohužel ten způsob komunikace, politiky, veřejné diskuze dnes je nastaven tak, že všechno přeháníme do extrémů, ženeme se tak, abychom získali podporu a pozitivní reakci od lidí nám nakloněných, tak se vlastně ženeme do toho, že zveličujeme některá nebezpečí, že tak či onak z jedné do druhé strany, že jsme v tom extrémnější, že prostě přeháníme. Samozřejmě prostě i z hlediska, řekněme, islamismu nebo migrace z islámských zemí je to tak, že vidíme ty problémy v Evropě, v okolní Evropě, a přitom zase je nám logicky vyčítáno, že my sami tady máme asi 20 000 muslimů, což je naprosto zanedbatelný počet, tak čeho se bojíme, co řešíme. No, já bych to zase ještě řekla jinak. Mně se líbí, že vlastně česká společnost aspoň rozvířila tuhle diskuzi, že nad tím přemýšlí a že se vlastně někdy, i když to odmítáme, tak se cítíme Evropany a uvažujeme v evropském kontextu. To je docela důležitá věc. To není to právě čecháčkovství, jak je lidem, kteří se o tohle starají a vyjadřují se k tomu, nazýváno, aby byli dehonestováni, že to jsou čeští švejkové a podobně. Ty čecháčky jsou ti, kteří varují před tím, že tady nejsou. To jsou ti čecháčci, protože ty se v podstatě nezajímají o to, co se děje za našimi hranicemi. Ano, je přesně tak. Přesně tak. To je to, co chci říct. Mně se naopak líbí, že se o to lidé zajímají, ať si v tom ty názory tříbí. Je zbytečný rozpotávat vlastně takový naše vnitřní války a vášně, byť jenom na Facebooku, kvůli tomu, že teda někdo má radši Rusko a někdo má radši Ameriku. Vždycky asi budeme v těch globálních hrozbách odsouzení k tomu, abychom se přimknuli na nějakou stranu, měli toho jakéhosi ochránce a spojence. A zase na druhou stranu nikdy to není záruka a všichni to moc dobře víme od Mnichova, kdy jsme se o tom velmi krutě přesvědčili, a potom vlastně i později v 68. že prostě to není záruka, že nám potom někdo vyjede na pomoc. Takže spíš buďme sebevědomí, buďme hráčem, který minimálně se může zaklínat tím, ano, my máme ale svoji armádu, jsme na ní hrdí, investujeme do ní peníze. Dobře, no tak bychom se bránili jenom týden, kdyby došlo k nějaké extrémní hrozbě, ale zároveň nenecháme si prostě kecat do toho, koho máme přijímat na naše území, komu máme ustupovat. My máme své hodnoty, těch se držíme a ty si dokážeme bránit, a kdyby to šlo ještě prostě potom dál a nechali jsme si bohužel něco vnutit a potom se u nás dělo to, co se děje dnes bohužel v západní Evropě, což jsou prostě muslimské no-go zóny a teroristické útoky, no tak v tu chvíli ale my budeme mít, tak jak to říkal pan Brančík, my budeme mít armádu, která třeba nám pomůže posílit policii, což už se dělo v reakci na ty předchozí teroristické útoky, že jsme měli třeba smíšené hlídky policie a armády, což zase mělo skvělý další efekt, protože tyhle složky se konečně navzájem poznaly a propojily na téhle bázi, a já toho teď sklízím úplně skvělé plody, kdy, a to je taková pozitivní možná tečka nakonec, ale úplně jinak, řešili jsme případ bývalé policistky v nouzi a nabídl se, že jí pomůže bývalý voják, který ale sám je bezdomovec, a napsal nám dopis, že si vezme brigádu někde tamhle v Kravíně a bude jí posílat jenom za 14 dnů 300, až sám nic nemá. A v reakci na něj jsme to vydali a zase nám naopak psalo nejenom spousta vojáků, přirozeně, kteří by se ho zastali, ale píše nám hrozně moc policistů. Ježíš, tak když je to takhle, my naopak chceme podpořit jeho. Takže někdy jakoby tohle je to, o co bychom měli usilovat, prostě mít silné bezpečnostní složky, akceschopné, dobře vybavené, vyzbrojené, vystrojené, složené z profesionálů, které skutečně to, co ta společnost potřebuje, když jde do tuhého, tak zastanou, pomohou, ochrání ty občany, kvůli tomu máme stát a kvůli tomu si zřizujeme jeho silové složky. Ne kvůli buzeraci, ale kvůli ochraně a pomoci. A pojďme pracovat na tom, ať se utváří to vzájemné pochopení mezi veřejností, tou civilní a těmi, kdo jsou v těchto složkách a poroste tím prestiž a potom prostě, když zjistíte, jak říkal zase pan Brančík, zjistíte, že se na vás lidé usmívají a podávají vám ruku a říkají děkuju, že sloužíte za tuhle zemi a že máte náročné povolání a třeba jste ochoten riskovat život, no tak potom snadno dostaneme do armády, do aktivních záloh, do jakýchkoliv souvisejících dobrovolnických uskupení spoustu lidí a tím budeme tak nějak připraveni všichni a bude to fungovat. Takže nakonec není třeba opravdu se bavit o zřizování nebo obnovování základní vojenské služby. To je úplně podružná otázka, populistická, teď zahrnutá do programu politických stran, jenom vypovídá o jejich velmi nízké úrovni. Pane Brančíku, vaše poslední slovo, pokud byste měl vyzdvihnout některé myšlenky se Mirčina poslední odpovědi. Paní Mirka to velmi pěkně vystihla, já v podstatě nemám co dodat. Takže jenom teď na závěr říkala, není potřeba zavádění vojenské povinné služby, abych jenom upřesnil ani toho povinného vojenského výcviku. To za to celou dobu proti tomu horují celou dobu. Já bych jenom na závěr pořadu vyzdvihl skutečnost. Mirka tu uvedla věc v souvislosti s svobodným vysílačem, že reflektujeme na protiruskou propagandu, ano, ale snažíme se působit právě do všech čtyřech směrů, čímž se snažíme odlišovat a diferencovat mezi námi a korporátními médii, které v podstatě informují pouze v souladu s úhlem Evropské komise. Znovu odkazuji na výrok jednoho pražského radního Michala Jankovce. Se tuším 4. února 2015. v Radě ČT, tak v tom se snažíme nějakým způsobem lišit a reflektovat i na jiné druhy propagand, ať se jedná o Evropskou unii, Ameriku či další propagandy. Hosty dnešních hovorů u Kláposnice byly Miroslava Pašková, zakladatelka a editorka portálu Státní ozbrojené a bezpečnostní složky, která působila i na Ministerstvu obrany. Já velice děkuji posluchačům, kteří vydrželi a právě děkuji i vašemu rádiu, protože jsem si vědoma toho, že dáváte prostor vlastně naprosto všem, kdo k tomu mohou něco říct a to je to, proč ráda s vámi trávím čas. Děkuju a naším druhým hostem byl doktor Jiří Brančík, primář psychologického oddělení Vojenské nemocnice v Brně. Také pane Brančíku moc děkujeme za podnětnou diskuzi. Já děkuji taky, bylo mi ctí, že jsem byl přizván do tohoto rozhovoru a přeji hodně štěstí do budoucna. Nashledanou. Já jenom závěrem upozorním, že k tomuto i starším pořadům Svobodného vysílače se můžete vrátit nejenom v archivu Svobodného vysílače na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale i v archivu na kanále YouTube. To by bylo vše. Loučí se s vámi Vítek ze Svobodného vysílače Studia Tapin radio cyklu pořadu Hovory u Kláposnice. S příjemným a ničím nerušeným poslechem dalších pořadů se s vámi rovněž loučíme. Hezký večer.